Už jedeme. Tak, príjemný, pekný, sobotnejší večer. Čo na to povedať, grand finále, ako sme sa bavili, je to naozaj veľmi zaujímavé. Extatus proti Majesty Lions. Ty si to predvídal, Striker, takže ty si pan analytik, takže nebudem sa seba absolútne hádať. Klap, klap. Swift Rage Club Club napríklad. Teda, no a v tomto momente teda vítam po mojej lavici Strakajom, po mojej pravici Snakesa. My sa pomusíme do takej mini analýzy pred začiatkom zápasu. No a v tomto momente, čo by som povedal, samozrejme možno Extatus vďaka tomu, jak si aj ty hovoril, že sú taká trošku stálejšia zostava, pravdepodobne budú mať trošku navrh. Majestic Lions, neviem povedať, či sú úplne prekvapenie v grand finále, ale to je to, čo som hovoril, že oni majú také tie kolísavé výkony. To znamená, že raz dokážu neskutočne zahrať a dostanú sa až do toho finále. Či to dotiahnu do úspešného konca, sa dozvieme za chvíľočku. A v tomto momente sa im teda podarilo naozaj veľmi krásnym spôsobom dostať toho grand finále. Čo myslíš? Podle mě jim tam docela, nebo jako nechci to samozřejmě házet celé na to, že tam hráli s náhradníkem, ale samozřejmě viděli jsme, že Nugget se docela chytnul teďka v tom posledním zápase, sice to nakonec prohráli, ale viděli jsme, že Nugget tam měl hodně důležitých kol, přitom proti těm Majestic Lions tak tam přece jenom trvalo hodně dlouho, než vůbec něco ukázal. Trvalo mu, než si zvykl vlastně na jiný gear úplně, tam hrál na Jekyllově věcech, klávesnice, myš, podložka, všechno tohle, tak samozřejmě má určitý efekt a než si na to zvykl, tak mu to trvalo. Takže určitě Majestic Lions samozřejmě měli určitou výhodu jenom v tom, že na poslední chvilku se musel prohodit jeden hráč. Co se týká samotného finále, já bych se snad dostal k těm mapám. Vidíme, že opět uvidíme Overpass, jako už jsme ho viděli předtím jednou. To byl ten velký delay, který jsme měli kvůli serveru. Tak maličky. Má jenom trošičku, jenom asi hodinu a půl na jedné mapě. Ne, už bylo i horší. Už bylo i horší. Na Slovensku jsme zvyknutí už na pekelně. No kdyby na Československu. To je těž pravda. Cash první, Overpass si piknuli Majestic Lions, Mirage si piknuli Extatus. V celku docela tomu rozumíme, Majestic Lions už hráli ten Overpass, jak jsem říkal předtím, s těma Gunners a povedlo se jim ho vyhrát, i když to tam přece jenom bylo trošičku zpomalené, bylo to tam, nebylo to úplně jednoznačné na tom Overpassu, přestože to Gunners moc nehrají. A ku podivu to byl vlastně pick Gunners. Ty mapy, musím říct, že favorizují Extatus. Musím říct nejenom mapy, ale celkově. Už si o tom mluvil, že jsou tady jediní se hlavní sestavou, nebo s tou základní sestavou, což jim samozřejmě dá výhodu v sehranosti, v celkové té teamplay. Všichni budou vidět, jaké jsou strategie a teď jsem úplně zasekl, tady jezdí periskop. No. To znělo velmi zajímavé, jezdí periskop. Jasně, v tomto případě je to jednoznačně těž, souhlasím s tím, ale nebudeme teraz nějak předběhat, lebo tě tvoje analytické schopnosti ještě naozaj nám prezradí a toho príliš veľa, aby jsme se skoro Snakesa. O těba jsem se skoro také, že já mám špatné, takže analyzovat to třetí město a mě by skoro zajímalo Snakesov pohled na to, a co si myslíš o grand finále. Teda víme tě mapy, prvá cash, potom Overpass, pokud Majestic si vybere, pokud Extatus, tak Mirage. Co si ty myslíš, Snakes? Tvoje nějaké tě pro zkušenosti z čas dávno. Já víceméně budu koukat na ty zápasy, které už se hrály, to semifinále, co hráli Extatus a Majestic. A Extatus se mi fakt hodně líbili s tím jejich výkonem proti Esubě. Viděli jsme, že Esuba nakonec hrála fakt hodně dobře, když hráli teďka proti Gunrunners, kde víceméně jim na potom druhý, třetí mapy dali docela hunt, 16-4, kolik 16-9. Esuba tady nebyla slabá, tudíž Extatus zahráli s nima hodně dobře. A myslím si, že Majestic budou mít hodně velký problém, no. Tak to sa myslím, že môžeme zhodnúť všetci. V tomto momente teda viac menej čakáme už iba na to, aby boli hráči pripravení. Pokračujeme zo stela o tom a súťaž pokračuje o druhé devisky, to znamená, že do konca grand finále ešte chvíľočku máme, takže stačí napísať do chatu DV1S, teda devis, a budete zaradení do súťaže o jedny z okuliary práve pre dnešný hráci CS-kový deň. Pre CS-ko sme mali pripravené dvoje okuliare, takže ešte jedny na dneska po grand finále a zajtra budú tretie posledné pre League of Legends LOLko, takže to si prenechajte na zajtra, popravde už tu nebudem, takže neviem presne, že čo si chalani vymyslia tam dať, ale v tomto momente je teda kľúčové slovo DV1S, devis. Takže kto chcete vyhrať, stačí napísať do chatu a možno sa na vás usmeje šťastie. No a my sa takto pomaličky môžeme aj presunúť asi už do zápasu. Neviem, či by sme tu niečo viacej mohli zanalýzovať. Ja urobím taký magic teleport smerom do komentátorského placeu za Detainom. Takže sa na vás tešíme už o pár minútiek a dáme si ešte teda reklamný blok. Už ma tu na pozdravuje D zo zadu. Veľmi krásnym a slušným gestom. Pozdravuje. Pozdravuje. Takže rozhodne nikam neodchádzajte. Grand finale začína za chvíľočku. Kratučka reklamná prestávka a vidíme sa. Thank you.
Sponzorem pořadu je Alza.cz, největší internetový prodejce smartphonů v Česku. Alza.cz, odborník na smartphony. Protect your Android devices against cyber threats. On the internet, there are millions of malicious apps that can end up on your smartphone or tablet and gain access to your contacts, messages, usernames, passwords, and credit card details. Or they can simply steal your money. This is something you really want to avoid. To prevent this, just install Kaspersky Internet Security on your Android device and activate protection by launching a full scan. And scan your device. Now you can hide important contacts with confidence. Filter unwanted calls and text messages. Surf and shop safely on the internet. And if your device gets stolen, you can lock and locate it remotely or even wipe all your data using the web portal. So Kaspersky Internet Security gives your Android device reliable protection against cyber threats and prevents your personal data from being leaked in case of theft. Get Kaspersky Internet Security right now and keep your Android devices safe. Takže vítame vás v grand finále. Zase som tu, čo vám poviem, všade na vás vyskočím.
A Devi. Pán Observer. Devi má tři ruce. Není to tu vidět, keďže kamera je tak pěkně nastavená, ale tu vedle mě sedí pan sám velký striker, který se nám pěkně postará Observer, čiže neuvěřitelné. Tak takže jinými slovy, pokud se vám nebude líbit kamera ve hře, tak neviňte nás, ale strikera. Presne tak. No a v tomto momente teda naozaj všetky nejaké reklamácie, čo sa týka kamera, tak potom poprosíme na facebook.com/striker, jak to si? radšej nie. Abo teda pokiaľ prehráte skiny, tak tiež... No a kdybyste náhodou zapomněli, proč tu vlastně jste, tak to je, protože tady máme grand finále Majestic Lions versus Extatus. Grand finále teda, ktoré naozaj bude stať za to mená, ktoré sú v celku zaujímavé. Majestic Lions, ktorí porazili, ak sa nepletiem, Gunrunners a Extatus, ktorí porazili Esuvu, to je teda naozaj niečo, takže kompletne opačné grand finále, ako sme mohli vidieť pred pár týždňami Top Gaming League, takže fantastické. No a v tomto momente sa jednoznačne každou chvíľkou pustíme do live-u, čakáme už len na to, kedy sa hráči napoja na server, myslím, že nám tam už chýba iba niekto z Extatusu, vidíme tam Zetko, Frozen, Ketubor, Oko, takže ešte nám chýba Devil, na opačnej strane teda už plná peťka Majestic Lions. Tam vidíme tam nějaký portál tmavý na levé straně, ale dáme si reštart. No a tady je vidíte, dámy a pánové, nalevo tým Extatus, napravo tým Majestic Lions, opět Virgil připravený s jeho, já nevím, co to je za zvíře, kočička? To asi není kočička. Tygřík. Tygřík? Tak malý tygřík? Tak nevím, je to také nějaké tygrované. Něco v tom smyslu. No, každopádně Majestic Lions tedy dnes postoupili do grand finále, stejně jako tým proti ním. No a my tady uvidíme, kdo se teda stane vítězem této lanky. Nutno podotknout, že na tento zápas jste si mohli vsadit na CSGO Lounge. Mohli, nevím, jestli to ještě stíháte, možná to ještě stíháte, nevím, jak moc to tam je. Ale milý Devi, milý můj spolukomentátorský kolego. Extatus. No, Extatus měl 75-25%. No. To je až možná za mě přestřelené malinko. Teoreticky ano, predsa len Extatus má nějaké to jméno už vo světě, právě vďaka aj hráčům, kteří viac menej kedysi tvorili Neofight. Aj keď teda je to len vďaka tomu, že tam je ještě z dávnějších čas Robot a Frozen a tak ďalej, Devil. Jsou to prostě jména, které trošku působili na zahraničnej scéně proti... Teraz mám taký pocit, mali rôzne invity, King Win Liga a tak ďalej, videli sme tam naozaj na Halotovo rogových, to znamená, že tí diváci, tí ľudia ako takí, majú teda v predstave, niekde v podvedomí, že tí Extatus sú evidentne nejaký top československý tým. A oproti je Majestic Lions, ktorí až tak svetovo vidieť neboli, teda na zahraničnej scéne, vďaka tomu tam určite trošku vládne nejaká tá nálada, že Extatus by mali byť o niečo lepší, takže vôbec sa nedivím práve tomuto rozdeleniu. No a Devi, já se tě zeptám na jednu takovou zajímavou otázku, když už jsme tady u toho tématu. Kdyby jsi měl říct jedno slovo? Extatus. Nech mě to aspoň kdo říct. Mě to tak vždycky strašně baví ti to prostě, ale tak to pěkně rychle povedat. Dobře, Extatus. Tak v tom případě já zůstávám Majestic Lions v tom případě. Protože já si myslím... Jsi si jistý, podarilo se ti na ní vsadit? No, řekněme, že jsem možná trošku znervóznil Virgila, který mi řekl, že už nejsem jeho kamarád, potom co jsem mu ukázal, že jsem si vsadil na jejich tým relativně hodně skinů, protože za mě... Co si bude dobré komentovat? No, já to nikdo nebude vědět, absolutně, nikomu jsem to neřekl, takže naprosto hey, iba, v pohodě. Iba pár tisíc lidem možná za chvilku, takže to je v pohodě. Stejně. Hore, dole, nějaká ta tisícka. No ale ne, ale mně to prostě přijde přestřelené. Mně to přijde přestřelené pro tým Extatus. Já si myslím, že jsou kvalitní tým, ale stejně si myslím, že Majestic Lions by tady klidně mohli vyhrát. Mohli, samozrejme mohli, jednoznačne, v tomto prípade už... 25% to pro mňa proste není. V tomto prípade už pre mňa naozaj nie je nič prekvapením, takže na toto grand finale sa teším a uvidíme teda vôbec, jak to celé dopadne. Čakáme iba na to, kedy sa nám pojí. Vlastne už sú tam viac menej všetci, takže v tomto momente mám taký pocit podľa chatu, čo vidíme, že hráči iba píšu, že majú nejaké problémy s FPS-kom, tak hádam sa to čím skôr vyrieši a tieto technické problémy nám nebudú vytvárať ešte väčší delay. No a v tomto prípade teda na ľavej strane môžeme pozerať vo voľnej prírode hráčov týmu Extatus. A tady máme přímo snímek ze CSGO Lounge. 77 na 23. Už 77 na 23. A to bude skinu. Teda chci říct, pro ty, co vyhrají. Ještě stále nevíme, ale samozřejmě, který to bude. To bude skinu. No ale v tomto momente teda stále čakáme na vyriešenie malických
maličkých FPS technických záležitostí. No a tešíme sa aj na to. Myslím, že ste už mohli v minulom zápase zažiť taký ten prechod do TeamSpeaku. Určite sa na toto môžete tešiť aj v tomto zápase. No ja každopádne doufám, tak ako tak, ať sa víťazem stane kdokoliv, ať vyhraje Extatus, nebo Majestic Lions, nebo třeba Striker, tak strašne moc doufám v to, že uvidíme kvalitní hry. Přeju si, doufám, že uvidíme kvalitní hry, že uvidíme vyrovnané hry a že to bude stát za to. Určite áno, v tomto momente teda Extatus, ktorý... Je to jenom grand finále, come on! Děkujeme tady za náš observer Striker, zatím provádí neuvěřitelnou práci. Pozrime Inhuman drawings. Neskutočné, neskutočné. Nevím, proč nám tam kreslí zadek teda, ale já jsem myslel, tak každý v tom vidí svoj, já jsem tam viděl jahodu, no ale ty, tak pohodě, no. Tak možno aj zadok, no a čo si na to, čo si budeme klamať. Myslím, že čo sa nám tu naudelo pri zápase s Virgilom, nepotrebujeme ďalej komentovať, takže rozumím. Ono nám to všetko už je vysvetlené. No a my čekáme. Jako křesťané na znovu zrození Ježíše Krista. Čekáme na ten knife round, který přijde každou sekundou. V tomto momentě teda Devil je už na serveri, ale zase pre zmenu chyba další hráč. A my vám tímto dáváme čas si zaběhnout pro vaše oblíbené chrumky. Kapitán Chrumka. Klidu se usadit do vašich židlí, hodit nohy na stůl a užít si tuhle kvalitní show. Užít si tento zápas, který určitě bude za to, pozrite se na to. Frozen se evidentně nahněval na svých vlastních spoluhráčů. A takže v tomto momente som si všimol, že napravo na streame pozeráte priamo na Frozena v reálnom živote a nie v hre. Takže ani z toho, jak má posunutý monitor. No a ze strany Majestic Lions vy to sice nevidíte, ale do chatu už přišla ready. Že přijde, čekáme jenom, až to samé přijde od týmu Extatus. Pustíme se do grand finále. Krásný páteční večer, který je sobotní. Pro spoustu lidí, pro většinu asi. To bolo takzvané na fíšku, Sady. Tam. Taký... Chat, čo by som vám povedal? Saved? Chat, saved? Rozumie, už nechám čas to na to vtipkovať, pretože za jednu vteřinu sa nám restartuje zápas. A máme tady knife round. Máme živo. Finále. Majestic Lions versus Extatus. 77-23% pro tým Extatus, takže uvidíme, jak to bude opravdu. Zápas je živý, nožové kolo začína v tomto prípade, teda uvidíme, kto si pikne nejakú stranu na keši, by sme mali teda očakávať pik CT strany, ale nikdy nehovor, nikdy už sme tu videli aj nejaké tie fiškusacké taktiky a ostali T-čkami práve po vyhratých nožoch. Vidíme teraz v tomto momente naozaj neskutočnú robotu Strikera, pozrite sa na to, tie prelety, tie neskutočné zábery, no podľa mňa toto bude minimálne Oscar za kameramanstvo. Nič viac, nič menej. No ale veľmi pekne začína Majestic Lions. Poradili si hneď so štvormi hráčmi. A posledný Zetko, ktorý má aj reznuté, Virgil má 100 healthov, takže v tomto prípade... To je naháňačka, dramatická naháňačka. Už teraz naozaj, v tomto momente nám tu už chýba iba Hans Zimmer a bolo by to úplne, že neuveriteľné. Tak toto je naozaj, Zetko uteká, za ním tráva hráči týmu Majestic Lions, ale nevyzerá to úspešne. Príliš kratučké nožičky Zetka nedovolili utiec tejto trojci hráčov Majestic Lions. Tí vyhrávajú nožové kolo, aj vidíme v ich podaní radosť. Jednoznačne teda... Uno zahlasil stej, no čo na to povedať? Čo na to povedať? Začína nám tento zápas fantasticky a pokiaľ bude Observer predvádzať takúto vynikajúcu robotu, toto bude z jedných najlepších grand finále. Tak je úplne jedno, aký bude zápas. Toto bude jedno z najlepších grand finále tohto roka. Taková kvalitní práce kamerou. V tomto momente jednoznačne každý turnaj v Československu budem apelovať na to, aby sa Striker stal Observerom a aby ho vyvážili zlatom. Já si přeju, aby klidně za tu práci, kterou tady odvádí, dostával víc peněz než my, protože on to dělá nádherným. No ale zpět do zápasu, první pistolkové kolo Majestic Lions versus Extatus, právě teď v tuhle chvíli začíná Extatus tedy na straně teroristů, Majestic Lions tedy na straně counter teroristů. Nákupy vypadají celkem jednoznačně na straně Majestic Lions, jsou to 4 kevlary a jenom Uno šel s granátama, žádný defuse kit. Na druhé straně tým Extatus 2 molotovy, to znamená, že to bude áčkový site. A molotovy poletí na NBK a za Trixnu. A je tam, jsou tam dva flashy a jeden smoke a zbytek kevlaru. Že každou chvíli se tady tým Extatus rozhodne rozběhnout. Prozatím jsou tam dva hráči. Třetí hráč Majestic Lions je za autem. A uvidíme, jak tohle vyjde. Smoky jsou rozházeny, molotovy dopadají na správná místa, tam je Blue. Ještě s jedním hráčem a hráči Extatus už nabíhají na site a první získává kiloko, ale okamžitě to Russell vrací zpátky. Zetko k tomu přidává ještě jeden. 3 versus 4, ale hlavně, co je důležité, Extatus už jsou na siteu a bomba je již položena.
To znamená Neo, Virgil a Russell. Russell se 17 životy, teď bude muset jít do retakeu. Neo se tady potká se Zetkem, nakonec neodchází od toho nikdo, ale mezi tím přišly ještě trady a nakonec zůstává poslední Virgil proti třem hráčům. Virgil tady může najít hlavu Devila, ale nakonec se mu to nepodařilo a Virgil hodně těžké situace, navíc ještě nemá defuse kit. Čeká tady flank zezadu, kde zatím ale nikdo, nakonec ano, nakonec je, Frozen si naběhl dozadu a Frozen vyhrává tenhle souboj, 1-0 pro tým Extatus. Frozen teraz poslal takovou prekvapivou, no ale myslím, že toto Virgil nemal šancu už vyhrát proti trom. Sice z toho Heltová Vesta, ale neboli tam defusky, bomba pála ti príliš rýchlo, takže tam bohužel nebolo čo riešiť. V tomto momente teda Extatus bez problémov je prvé kolo, naozaj sa im podarilo prejsť na ten náčkový plend úplne jednoducho. V ich podaní teda plný nákup, taký trošku akčnejší, dva Galily, dva Kalachy. Je, vidíme tam teda podľa očakávania nejaké SMGčka, či nebude aj brokovnice, 5,90 a tak. Zatiaľ čo na opačnej strane Majestic Lions, ktorý jednoznačne do Frostbite, no vidíme, že 200 Deagle a Virgil Blue to dali ešte na vyšší úroveň s Vestami a Helmami a nejaký ten granátik 5,250. Russell Mag, ktorý by teoreticky mohol robiť problémy na blízko, uvidíme, kde sa mu podarí s touto zbraňou ísť. No a už tu vidíme robota, ktorý sa pomaličky blíži cez dvere na tom Ačkovom plente a hráči sa Uno rozbíhajú. Tady neví o Devilovi, ale Devil neví o Unovi, ale bohužel Uno netrefil tu důležitou střelu, kterou mohl trefit, aby otevřel to kolo pro svůj tým. Nikdo neví o nikom, ale Devil nakonec trošku úspešnejší pri strete tu na námide. Poradil si teda s prvým hráčom Majestic Lions, tento Frostbite zatiaľ teda nevyzerá úplne ideálne, ale ešte nebudeme predbiehať. Bomba sa pomaličky blíži na Bčkový plent, tam je pripravený na CT štarte práve Virgil s 5250 a Vestou helmou. Uvidíme, či nechá takto hráč, nechá hráčov prejsť. Tahle hlavne měla byť smouknutá z týmu Extatus, ale už tam žádný smouk není. Nie sú tam granáty, v tomto prípade mali taký akčnejší nákup, ktorý im práve nedovolil kúpiť granáty. Videli sme tam dvakrát Galil, dvakrát Kalach, myslím, že toto moc so smoukami a granátmi nebolo možné. Takže išli skorej na aim, išli skorej na práve tie Kalašníkovi. A vidíme teda už nejaký akčnejší rozhovor na ľavej strane, ale vám to prekrýva kamera. Nevadí. V tomto momente ale teda Russell, ktorý zhevnú tu nám, myslím, že zo všichminky s Magom to bude pre ňo príliš ťažké na takúto vzdialenosť. Mag bude veľmi slabá zbraň, oko to potrestal s Kalachom. Tohle už je strategie jenom čiste na získání nejakého exit fragu a pri nejlepším zbraně do dalšieho kola. Blue tam bude baitit, zatímco Virgil skúsi postrílet niekoho dozad. Ale oko si tohle moc dobře hlídá a nakonec Virgil vybehl kraťoučce potom. Klasicky CS time. Se oko otočil. Klasicky CS time. Že Virgil a Blue přežívají do dalšího kola. P250 byly savenuty společně s Kevlarem a s Helmou. Jestli to bude ale stačit na Extatus v tomto kole, těžko říct. Zase tam nebyl ten finanční bonus. Tento Frostbite teda neúspěšný Majestic Lions musí jít do čistějšího eka. Vidíme tam teda dokonce úplně čisté eko. Jediný hráči, kteří prežili, teda zakempili a mají možnost hrát so svojimi zbraňami z predošlého Forcebuyu, čo je určite rozumnejšia voľba ako umreť, aj keď nejaké tie exit fragy a ukradnutie Kalacha by vôbec neboli na škodu. No a podívej sa na radar, Devi. Podívej sa na radar. Už niekoľkrát sme toho byli svedkem, sme toho svedkem opäť. To je taký trend, mám taký pocit dneska. Staknuté Ačko od týmu Majestic Lions a všichni hráči týmu Extatus se chystají na B, až na Devila. A myslím, že Devilovi už musí... Virgil! Virgil poslal Devila k zemi, ale to asi nebude stačit. Navíc ještě, i přesto, že Devil umřel, tak získal trošku času navíc pro tým Extatus. A teď až teprve hráči Majestic Lions začínají rotovat směrem k tomu Bčkovému sajtu, ale to už spoustu času běhlo. A nejsem si jistý, jestli tady vůbec něco Majestic Lions ještě zvládnou. Minimálně je tam jak desítka pro Virgila. Jednoznačne áno a vidíme, že sa už na tom radare trošku tak zbiehajú pred tým Bčkovým plentom. Otázka je, že či budú si tej dobíjať, alebo to tam iba zovrú a nebudú chcieť nechať pustiť Extatus stiahnuť pri výbuchu bomby. Ale vidíme, že cez šachtu sa hráči pomaličky pripravujú náhevne, vidíme taktiež hráčov pripravených. Je tu naozaj skorej taktika, ktorá čaká na vysúvanie Extatus a pozrite sa, aký rýchly útok teraz zastáva na Bčkový plent. Veľmi rýchly comeback a majú tam problémy naozaj Extatus, ale v tomto momente viac menej bomba vybuchne každou sekundou. A ešte pozrite sa na Zetka, ktorý pri úteku na T-štart bol schopný si poradiť takto s Unom a Russellom. Neho sa ešte pokúša na CT štarte, bude chcieť ísť pre Kalach, uvidíme, či to stihne, ale bohužiaľ nie, bomba vybuchla príliš skoro a zabitie prišlo príliš neskoro, takže v tomto momente iba Mac v rukách tohto hráča ku Kalašníkovu sa nedostal, bohužiaľ na to má príliš kratučké ručičky. No a ten nákup zase není až tak špatný, je pravda, že jedna savenutá zbraň třeba pro Blue, který musí teďka momentálně s Famasem, tak by hodně pomohla, ale uvidíme první nákup ze strany Majestic Lions 3-0 pro Extatus. Devil tentokrát s VIPem a vypadá to, že Majestic Lions tak se chystají hodně aktivně pushnout Bčkový site. Podívejte se, kde už jsou, oni jsou až u Toxiku.
Ale Frozen to moc dobře ví, navíc ten spray to mierilo. Trefil skoro správně. Ale iba skoro, všetci hráči Majestic Lions to a naopak ten smoke, jak padal, bolo ešte pravdepodobne trošku vidieť silueta Frozena, vďaka tomu má minúte na 52 životov. Stejne ako tohle hečko by mělo letieť správne a taky, že letelo Neo. Neo dostal hečko na 50 životů. Bomba prozatím před boostem, že hráči se zatím nikam neženou. Hej, zda tu s klasickou defaulte bomba vyhodnená pri buste a hráči sa rozmiestnili po celé mape. Vidíme jedného na mine, vidíme ďalšieho pred bečkom, dva hráči medzi dvanami a už v tomto momente do mainu prichádzajú ďalší dva hráči Extatus. Takže klasický default Extatusu, ktorý sa rozhodne, kam hráči pôjdu. Bomba trošku nasmerovaná viacej práve na Ačkový plendu. Vidíme, či sa tam aj rozhodnú ísť. Neho za webkom takto kryje mid, takže teoreticky každou chvíľku by sa tam mohol potýkať za Zetkom. Či sa tak stane, uvidíme, všetko bude záležať na Zetkovi, či sa ukáže. Ten by mal byť schopný ale vytušiť to, že sa tam niekto práve z Majestic Lions nachádza práve pri Zetku, poprípade pri krátkej Zetko, ktorý bude kryť Zetko. No to celku dáva zmysel. No a v tomto momente teda nepríjemné granáty, ktoré padajú, ale našťastie na zlú pozíciu, takže nič to pre Majestic Lions nerieši. Russell teraz pekná otváračka, robot nemal šancu, bomba prechádza na plenda, pozrite sa, Zetko a Frozen teraz krásne dobili spolu. Pravdepodobne cez krátku a cez main. Ačkový plant, takže Majestic Lions bude mať znova problémy, ale tu na Neo, pozor AWP-kom, pekne zaočička z CT štartu. Takže Oko v tomto prípade nemal šancu nič spraviť. Posledný Neo s AWP-kom bude teraz čeliť proti trojci hráčov. Bomba je položená teraz, ale Zetko pokúsilo, veľmi pekný skok. Zetko v Zetku. Dostal, to bohužel. To mi hrozně líbí, doslovní spojení, neříkej, že ne. Zetko v Zetku. Je to určitě. To je taková tvoje náhrada pro Fišku Stako, který teď zrovna nehraje, vi? Fišku Stako, Zetko v Zetku, no, to jednoznačně má svoje čaro taktiež. No ale Neo v tomto momente teda za webkom bude ještě pokúšať sa pravděpodobně prežiť a zachránit si svoj holý život. Devil a Frozen nevyzerá, že by po ňom zrovna chceli ísť, čakajú tam pri bombe pri maine a iba tak pomaličky sťahujú smerom k T-štartu, takže si taktiež zachránili svoje životy a odišli od vybuchúcej bomby, ale Extatus teraz so štvrtým bodom. Majestic Lions sa zatiaľ nevedia chytiť. A ako v tomto prípade pravdepodobne nebude možný, Neo iba ukempil AWP-ku a k nemu sa pravdepodobne pridajú hráči s nejakým dokupovaním z pištoliek. Vidíme dokonca, že Neo dokúpil aj granáty. Takže celku zaujímavá taktika v jeho podaní. No a Extatus si zatím jednoznačne udržuje to vedení. Bez nejakého náznaku slabosti prozatím. Vidíme, jestli se třeba v tomhle kole podaří Majestic Lions něco vyvést. Devil momentálně na boostu. Blue by ho tady mohl překvapit, pokud se Devil rozhodne jít dál. Prozatím ale hráči Extatusu nikam nespěchají. Bomba je vyhozená skoro u T-spawnu. No a ten Molotov, ten byl do šachet. Ale tenhle flash už byl hozený správně. Tady Blue se potká se Zetkem a Blue vyhraje ten souboj a zabíjí Zetka. Což je dobrý začátek pro tým Majestic Lions. Ale je potřeba toho udělat mnohem víc. Zvlášť navíc. Kvůli tomu, že spousta, nebo že většina hráčů Majestic Lions mají jenom pistolky. Blue tady zkouší získat další kill, jsou tam nachystaní dva hráči, Frozen a Oko proti němu. A bomba zatím stále leží na T-spawnu, takže jenom takové přestřelování, takové lechtání se navzájem, ale to je prozatím všechno. Robutek ve squeaky doorech připravený. No Zetka by som podlal, ale Blue, ulechtali na smrt. Blue je tady vyboostěný a tohle by mohlo Frozena překvapit, pokud Frozen se rozhodne pushnout ten boost. A nakonec, takové peekabu a Frozen pokračuje dál, ale nakonec ještě Russell dokázal získat kill. A 3 versus 3, ale teďka se Extatus rozhodl se rozběhnout na Ačkový site. Tohle ještě může dopadnout jakkoliv. Russell je tady v zajímavé pozici, nevím, jestli tohle hráči budou čekat. Krásná hlava na Devila a zůstává poslední oko proti třem hráčům. Takže nádherná otočka ze strany Majestic Lions. Jenom s lepšíma pistolkama a teď možná v lepší pozici, zbývá 10 vteřin do konce kola. A Oko tady asi bombu nepoloží, sice zabíjí jednoho z hráčů, zabíjí druhého, bude to stačit, nakonec ne! Virgil ukončuje tohle kolo a Majestic Lions si připisují první bod. A teraz iba chýbali tie náboje v Kalašníkovi, velká škoda, že jich tam nebolo také 3-4 gulky viacej, ještě by to mohlo být celku zajímavé, nakonec teda Majestic Lions si připisuje svůj první bodík právě po tomto zajímavom nákupe. Takže celku zaujímavý a príjemný štart pre týchto hráčov do tohto zápasu. Určite to trošku nakopne. Otázka je, že či teda nezaspia a týmto víťazstvom nebudú pokračovať. Á, zrej Molotov. Ale pozrime sa na Devila, ktorý veľmi pekne otvára na Nia. To je trošku chyba zo strany Majestic Lions. On hodne riskuje takhle proti tomu vieku na boostu. To bolo celku zaujímavé, ale bohužiaľ sa to teda nevyplatilo a hneď takto po začiatku kola koľko mohlo prejsť. 6-7 sekúnd.
rýchly boost. Zlý Molotov viac menej zapričinil, že Devil práve mal tú príležitosť s tým AWP-kom otvoriť, aj sa mu to podarilo. Keby ten Molotov padol trošku dozadu, tak by to zapadol celý boost a Devil by tam určite nemohol v ňom len tak stať a zabiť práve Nia. Dokonca je hodne zaujímavý nákup, oni si toho nevšimli na strane Extatus. Jedno vypoje Rengalel, jedno AK-čko, dva Deagle. To je presne to, čo býva Devil teraz skoro veľmi pekným flipom. Potrestal tento skok na Ačkovom plente 0, ale to som chcel, že to tak býva. Jednoducho 3-0 a potom v momente, keď nejakým spôsobom zaváhate a umierate tie kola, tak môže prísť problém a on naozaj prišiel. Majestic Lions vyhrali kola vďaka tomu Extatus. No a ďalší problém, ktorý príde, tak je Extatus nabíhající na Ačkový site, kde je zatím jenom jeden z hráčov a ešte Uno. Teď prišiel na ten balkónek. Ale Russell tady bude v hodně těžké pozici, získává první kill. Devil mezi tím zabil u nás balkonku, ale Russell je tady sám, Russell získává ještě jeden, stojí proti němu Devil, ale Devil netrefí tuhle střelu. 2 vs 2, teď momentálně Blue a Virgil, Devil a Zetko, Zetko jenom s Deaglem, Devil na 50 životech, tohle je ještě pořád hratelné pro Majestic Lions, pokud tady nepřijde nějaká chyba. No ale v tomto momentě bychom možná rychle mohli zkusit, a to už je neskoro, velká škoda. Veľká škoda, v tomto momente určite plánujeme pri zápasu, kedy, teda pri momente rounde, keď budú dva hráči prepnú na TeamSpeak, takže... No a finanční tomto... situácia, ktorou nám ukazuje náš milý striker na strane Majestic Lions, je špatná. Je naozaj špatná, ale vidíme teda, že ten nákup je taký... Dole. Ale taký force buy veľmi zvláštny. Virgil si kúpil proste M4 ostatní hráči do pištoliek. Neviem, čo si mám o tom mysleť. Je veľa opäť vybustený tentokrát. Skoupuje Zetko. Kde mu poskakuje Neil za zdi. A Robutex tady potká proti dvou hráčům, zabíjí prvního, podaří se mu zabít i Rasla nakonec, ano. 5 vs 3 hned ze začátku kola pro tým Extatus. No a velmi zvláštní force buy. Prostě jednoducho hráči dokupili do maxima, pozrite se jako chodí a umírat. Tak toto ma teraz trošku prekvapilo a Majestic Lions by som povedal, že touto taktikou by som, ani by som nenazval taktikou, prišiel mi to skôr ako taký chaos v priamom prenose. Celku zaujímavé. No ale podľa očakovania to nemalo žiaden dopad, tie pištolky takto vysúvať nedbalo cez tie dvere, pokiaľ si tým oproti za tých teroristov poriadne sadne a to Extatus zrobia, proste oni nikam nerašujú, majú default, kryjú si presne tieto vysúvania a to mohli Majestic Lions nejakým spôsobom tušiť. Nikde žiaden ráž neprebehol, jak na Ačko, tak na Bčko, tak neviem prečo sa teraz takto ľahko vážne pokúsili vyťahnuť počas force buyu. No ale to ich v tomto momente pravdepodobne stalo ďalšie kolo a čo viac, Zetko poslal veľmi pekný pozdrav Niovi. No ale čo viac teda. Bol to force buy, to znamená, že ďalšie kolo nebudú mať znova na nákup, znova to pre nich bude veľmi ťažké, no? A ja myslím, že už jenom v tuhle chvíli tak Majestic Lions řeší, co zahrají tohle kolo a ja myslím, že je to ta správná chvíle sa pripojiť k nim na TeamSpeak a zistiť, co pak si tam říkají, co sa deje v týmu. V tuhle chvíli. Že by sa proste nemluvilo, nikto nic neříkal? No, tak. Tak by som povedal, a že... A to není tak dôležité, ako to, co sa bude říkať teď. Tak po naozaj krásnom tichu prichádza perlička. Čo na to povedať? Ale, okej. Okay. Jestli nám tohle stačí, tak budíš teda. Ja som doufal, že sa dozvíme třeba jejich strategii na tohle kolo, ale dobře. Hádám, že tohle asi vyjádřilo mnoho slov. To by som aktuálne teda jednoznačne povedal, že reflektujúce... aktuálnu situáciu našej scény a komunikácia, ktorá prebieha počas týchto chvíľ na TeamSpeaku. A není potřeba víc to dodať, tam no? Nie, vôbec, čo viacej dodať, myslím, že naozaj Extatus 6-1 Majestic Lions. A opäť bieží na Bčko, ako už niekoľkrát, teda na pardon, na Ačko. Tady je ale Neo v zádech, že by to tady dopadlo trošku inak. Neo prozatím hodne trpělivý, podívejte sa, kam až sa dostal. Tady zabíjí oka, ale to je jediný kill, ktorý dá. Ale pozor, protože Zetko i Robutek jsou na jeden hit. Otázka je, jestli tady Uno ještě něco udělá. Uno, krásný kill na Zetka, bomba je ale položena. Teďka pozor, navíc ještě Virgil zabíjí Frozena. Zůstává Devil a Robutek. Virgil tady proti Devilovi, ale Devil na 23 životech. Uno tady může klačnout tohle kolo pro svůj tým. Dokázal zabít Devila, podaří se mu zabít posledního hráče. Nakonec ne, Robutek tohle zachraňuje se 17 životy pro tým Extatus. Tak to je obrovská škoda, obi dva hráči mali Lilinko Heltou, chybalo velmi málo. Tak toto je nešťastná situácia, tak pekné kolo a mohlo to vyzerať úplně jinak. Majestic Lions stále v obrovských problémoch a stále sa im nedarí zapojiť do tohto zápasu. 7-1 aktuálne pre Extatus. To nevyzerá vôbec dobre. No. Už sme dneska videli jeden takový zápas, kde to bolo 7-1 a nakoniec sa to skoro relatívne vyrovnalo. Takže uvidíme.
Každopádně pro ně a tohle kolo skončí, pokud se posune ještě o kousíček, ale to si myslím, že moc dobře ví. Má by to očekávat, myslím, že ta smrt, která přišla jedno z kolo, se takto ukázal, by ho mala. Frozen, zajímavý molotov, ale co je důležitější, dokázal zabít Una. Navíc Zetko k tomu přidal ještě jeden kill a Frozen pokračuje dál. No a co to znamená? Otevřený Bčkový site v tuhle chvíli. No a myslím, že Blue a Russell v tomto případě vedia, že proti petici hráčov Exatu už nemajú šancu a budú iba na tom Ačku rozmiestnení kempiť a pokúšať sa prežiť, záchraniť si po vlastný život a zbranie. Ja mám chuť to risknúť znova, mne by opravdu zajímalo, prečo Majestic Lions teď musí řešiť, jakým spôsobom co změní, aby začali vyhrávať. Mě by zajímala teď jejich konverzace, pokud se tam dozvíme něco. Asi nevím zrovna, či mám chuť zase na konec kola počúvať. Presne, teraz keby jsme mali prepnuté, tak myslím, že bychom odbloho by jsme počuli. Teď v tuhle chvíli. Majesty Lance, no, počujeme si, že teda čo chcú urobiť. Uvím tu bečku, já se nikdo. Mokdy tam hodně smoke, to prostě beží. Druhý by nás spravil, ale... Slyšeli jsme to, že Majestic Lions tak se chystají vytáhnout Bčko v tuhle chvíli, ale problém je, že Extatus, kam směřuje Extatus? No samozřejmě úplně na opačnou stranu mapy. Je tady push ze strany Majestic Lions, podívejte se, 4 hráči už jsou skoro na tý spawnu, kde je tým Extatus? Na Ačku. Můžou si tam ugrilovat kuře před tím, než se potkají s někým z protihráčů. Rytví. Rýchly útok smerom na háčkový plen, molotovy padajú všade a hla, nikde nikto. V tomto momente teda naozaj veľmi krásny útok. Neuveriteľným štýlom dobité háčkový plen. Extatus v tomto momente naozaj neuveriteľným spôsobom dobývajú háčko. Majestic Lions nemali absolútne šancu vôbec proti toto ich urobiť. Ty jedeš, pokračuj, co tam ešte hodí? Žádný odpor. Absolútne nulový odpor, tu na Majestic Lions nemali šancu. Pozice mali sice krásne, ale v tomto momente na opačnej strane mapy, no nevadí. Vidíme, že teraz teda Magic Stallone sa bude pokúšať znova. Á, tu na nepríjemne prekvapený Devil, tu asi nečakal tento boost. No otázka, jestli to bude stačiť, pretože ešte tam je oko. Navíc podívej sa, kto tam je teď, teď už je tam je Frozen a Robutek. Frozen je zatím jednoznačne pri chuti. No a zostáva poslední Uno a ten možná jenom pobieží skúsiť se brať nejakú gunu a nakonec ani to ne. 9-1 pro tým Extatus, no. Tohle není skore, které jsme čekali, ale tentokrát uvidíme plný nákup na straně Majestic Lions a co víc, uvidíme double up setup, Uno a Nio, každý s VIPem. Double up setup, který na keši vůbec nie je úplně nějaká neznámá, veľakrát teda vidíme hráčů jak na Bčku, tak na Ačku krypto a viac menej na viacerých mapách, jako je Overpass, po případě Dust, presne na takýchto istých pozíciách, Nio si teraz pekne poradil s Devilom, takže v tomto momente Extatus konečne začína s nepríjemnou nevýhodou, no a Uno pokračuje, takže teraz naozaj Extatus to bude mať nesmierne ťažké, tak tomuto by som povedal, že nastolili Uno spolu s Neom hard mode pre Extatus. Či by double up setup konečne zabral? Či by to bol ten recept? Pretože Frozen je pořád naživu a nebyl naživu dlouho, pretože Neo ho dokázal najít. A je tam Robutek a Oko proti 4 hráčům. Môžu udržet dál tu vítěznou šňůru kol týmu Extatus, anebo naopak Majestic Lions se vrátí zpátky do hry, přece jenom jejich nástupy. Ale teraz by som si počul Extatus, vyskúšajme teraz naozaj Oko a Robot. Co nám k tomu řeknou hráči? Máte dva molotovy. To musíte tam tolik. Flešnu to přes, on bude za autem, pojď. NBK, NBK. NBK. Bomba leží na plenku. Kokot jsem jel. On se vyjebal na výpad? Ale že, malo to už konečně kontury komunikace, ale to je přesně to, co jsme chceli očekávat při situacích, kdy dostanou dva hráči za teroristou, no, protože většinou teda půjdu útočit proti aj trošku větší presile. A se tak stalo. Takový feeling, že ten TeamSpeak se tady na české scéně úplně neuchytí. Hlediska. Ale určitě ano, stačí. Hráčské etiky. Stačí tak to je druhá věc, ale stačí vychytit správnou situaci a já jsem si presne teraz není úplně jistý, či hráči či nějakou správnou situaci vůbec tady máme, jako někdy. Může být. No uvidíme, každopádně, co je důležité podotknout je, že Majestic Lions uhráli ten druhý bod. A tím pádem na začátek to není špatné. Smoke, který hodil Devil, doletí až nahoru na highway. Takže highway je pro teď pro counter teroristy uzavřena.
plný nákup na obě dvou stranách a vidíme znova velmi zajímavý prechod oka. Dovolili mu dojít až do kritické hranice, ale Blue to pravděpodobně čaká, protože vidíme peknou siluetu, právě modrou auru, která ukazuje, že Blue pozerá na tu krátkou cestu no, Smoga v momentě. Ještě Neo otevřelo to kolo pro Majestic Lions opět a vypadá to, že Extatus opět půjde na Ačko. Jsme viděli dobité Bčko snad jenom jednou. Navíc Oko teďka z Hive dokázal zabít, ale okamžitě byl tradenut. Teďka Robutek se tady přestřeluje s někým na CT a Russell! Rozjíždí show! Tak triple kill v tomhle kole z pozice za autem. To mě celku překvapilo. Zůstává poslední Zetko s VIPem i s bombou. Ale tady už jsou hráči připravení, navíc tam to vypadá, že ještě přijde. Ne, nakonec ne, to myslím, že bude Virgil na tom Bčkovém sajtu, který se tam schová. No a Zetko teďka bude v těžké situaci, 1v4. Tady naběhl proti Unovi, dokázal zabít Una, ale bude to stačit, zatím ne. Ještě mu pořád zbývají tři hráči, 24 do konce kola, Zetko to zkouší. Nakonec to vypadá, že bude chtít běžet na Bčko, a tady by ho měl odchytit Virgil a taky, že ho odchytí. A 3-9 a ještě stále peníze na... Problém je, že to právě diváci neviděli, protože jsme měli tady pohled na hráče, ale náš observer právě dal report Raslovi. Jak uvidíme. Ale nutno podotknout, Extatus je feku. Extatus v tomto momente teda bude mať trošku ťažšiu situáciu. Vidíme, že Frozen si ale verí stekom, dokúpil si všetky granáty, má tam vestu a helmu, takže určite môžeme od neho očakávať nejakú snahu toto eko vyhrať. Že by šli Extatus na B. A tento molotov, pozrite sa na Una, ten je naozaj v tomto prípade... Ešte chviličku no, ja mám pocit, že Uno mal pocit, že azbestový a ostal takto vo flamey. No tak to není úplně dobré, nevím, co se to právě teď děje. Naštěstí Uno dokázal z té situace získat aspoň dva fragy po tom, co netrefil hráče dozad. Navíc ještě Neo tady pokračuje dál v té vypařské parádě, ale je tam Zetko a Oko. Zetko a Oko, tyto dva hráči, navíc Oko si hodně drze vyskočil na bednu a mezi tím Zetko šel k zemi a tohle byl správně provedený retake ze strany no, Majestic Lions. Jediné obrovské šťastí je Una. Uno udělal. Nakonec z té situace dokázal získat teda dva killy, ale... Obrovské pochybenia, ale potom našťastie... Do highlightu to nebylo teda. No, obrovské pochybenia, ale našťastie teda svoju chybu rýchlo napravil a 5v50 tam poslal nejaké dve strátené zbludile gulky, ktoré zabili dvoch hráčov Extatusa a vďaka tomu celý ten prechod na bečkový plant nebol až tak ideálny a Magic Tea Lions mali o trošku ľahšiu situáciu, ako ho dobiť naspäť. Ale bolo to teda naozaj vtipné a ten jeho pobyt v tom molotove bol na môj vkus až príliš dlhý. Nie som si úplne istý, či si to neuvedomoval, ale celku ho to tam kúsalo. Majestic Lions stále zůstávají v tom double up setupu, který od druhého kola jim prozatím vyhrává bez zastavení. Na druhé straně Extatus jenom Devil s VIPem. Ja, zajímavý timing. Pokud se Neo rozhodne skoupnout zpátky na boost, tak to pro něj nedopadne vůbec dobře. Byl tam skoupnutý dlouhou dobu a ve chvíli, kdy se tam Devil dostal, tak se Neo rozhodl podívat jenom. Takže pokud teď Neo vyjde, tak ho čeká... No ale myslím, že nie je hlúpy a v tomto momente by už mal vedieť, že na tom booste môže čakať na neho smrť v podobe Devila a Webka už sa mu to stalo viackrát, že tam na ňom takto číhal, jedenkrát ho aj dokonca zabil, takže ak sa poučil tak a má trošku rozumu, tak sa tam už teraz neukáže, pretože vie, že z toho boostu by to bolo príliš jednoduché na ňom. Navíc tam přiletel smog do Zetka, takže tam už Neo vôbec nic nevidel a vypadá to, že Extatus, tak sa... Aj, nepríjemný, taký iba, povedal by som, taká zblúdila gulka, ktorú Devil strelil. Normálne z toho. Tak teraz myslím, že Neo si trošku zanadával, ešte šťastie, že teraz sme nepočuli Team Speak, lebo ten by taktiež nebol úplne ideálny. A dôležité je podotknúť, že Extatus minulé kolo skúsil ísť na Bčko, to im nevyšlo, takže to skúší zpátky na Neo, zabíjí Robutka, ale... Čtyři hráči už jsou teď na sajtu, tady je Russell. Russell získává kill, ještě dává hlavičku svému spoluhráči, trefil Blue, ale Blue mezi tím dokázal zabít Frozena. Zůstává Devil poslední proti čtyřem hráčům. Neo sice na 6 životech, ale Devil s VIPem, takže to nic moc neřeší. Navíc 20 vteřin do konce kola, bomba leží na zemi. Takže Devil podobně těžké situace jako předtím, byl jeden z hráčů Extatus a prakticky nevyhratelné situaci v tuhle chvíli. 10 vteřin do konce kola, tady se Devil už rozhodne jenom savenout, to vypadá dalšího kola. Ale pozri se na ten respekt, naozaj, Majestic Lions, 10 sekund do konca, bomba padnutá na plnete, 4 žijúci, Devil jediný sám za webkom a velmi rozumně nikdo sa nikde ani len neukázal. Dobre vedia prečo, pravděpodobně mají ještě před sebou naozaj ten živý zápas, kde Devil trhal v zuboch celý predošlý zápas, takže skoro 40 fragov naozaj trošku zbudzuje rešpekt. Takže myslím si, že v tomto prípade sme mohli Majestic Lions vidieť v takých trošku obavách, aby sa ukázali a zbytočne nedali Devilovi $300, poprípade nestratili zbraň, pretože Devil by určite takéto vysúvanie potrestal. No a v tomto momente teda ale plný nákup na obi dvoch stranách Majestic Lions znova zdablo opi taktiku a vyzerá, že im to naozaj funguje. Hodne riskantne. Aj, toto bolo zbytočne. Taký bol potrestaný Frozenem, přestože
to zkusil hodně drze skrz smoke, tak nakonec ale přišel trade od Virgila, takže to nedopadlo až tak tragicky, poslední kolo první poloviny. 4 versus 4 v tuhle chvíli, ale zítka jenom s Deaglem a oko jenom s Galilem, takže minimálně zbraňová výhoda je na straně Majestic Lions, jestli toho využijí, to těžko říct. Důležité je ale říct, podívejte se, kde je Nio. Nio už pušnul Squeaky Dory a vidí, že tady nikdo není absolutně před Ačkovým mainem, ani dokonce na boostu, to znamená, že tady musí být jasné, že bomba směřuje k Bčku, ale Robutek má podobný plán a vypadá to tak relativně vtipně, že tam stojí vedle sebe a ani o jednom druhém neví. Ako si tady našel pro sebe Vipo. Ale to je trošku nepríjemnejšia situácia práve pre Extatus, pretože vďaka vysúvaniu Nia hráči sú dosť aktívne porozmiesňovaní po Bčkovom plente. Tie smoky trošku mohli zachrániť situáciu a Virgila odstrihnúť na tom plente, čo by mohlo byť vcelku plus pre Extatus, ale stále vidíme hore práve Russella, ktorý není vysmokovaný a dokonca Bluho, ktorému sa podarí cez ten smok vyjsť. Zetko si ale pekne poradil s Virgilom. Blu už vychádza cez ten smok efektívne a rýchlo. Devil zatiaľ rýchlo nasadá na šikminke. Blu pekne aj z vody posiela ešte aj z 250. A je to teraz situácia, kedy robot pôjde odzadu z Ačkového plentu. Má 25 sekúnd, to je príliš málo a bude musieť teraz volkovať tak, že tu bude ešte horšie v jeho podaní, aby hráči o ňom nevedeli. Podľa všetkého vidíme, že hráči naozaj teraz skorej sa sústredia na ten štart a už ale Blue pozera. Neměli by úplne čekať tady z téhle pozície, že robot přijde 10 vteřin do konce kola a to, teď už se bojím, že je nevyhratelné, pokud se robot nerozběhne, pokud nezíská rychle ten kill na Blueovi, což těžko říct, jestli se mu podaří, no teď už tuhle chvíli to nemůže vyhrát. Navíc Blue vyhraje ten souboj a máme tady skore první poloviny 6-9 pro tým Extatus. Obrovská škoda pre Majesty Lions, pre Extatus, pretože v tomto momente tomu chýbalo trošku sa nejak stretnúť na tom Ačkovom plente. Práve Nio, pokiaľ by sa stretol s robotom, tak by to celý ten obranný mechanizm Majesty Lions dosť pomiešalo. Jenom chci podotknúť, od tej chvíle, co Majesty Lions šli do double up setupu, hej, tak vyhrali 5 kol po sobe. To sme sa bavili, že to bola naozaj pravdepodobne vyzerá byť taká nejaká slabina Extatus a dokázali ich tými AWPkami takto pekne držať z úzka, jak na Ačku, tak na Bčku. No a okolo a Frozen. Na straně Extatus a na straně Majestic Lions tabulku vedou Russell a Nio. Momentálně v tuhle chvíli. No ale máme tady první pistolkové kolo druhé poloviny. Také jediné pistolkové kolo, které většinou druhá polovina mívá. Majestic Lions versus Extatus, tentokrát tady Extatus za CT. No a vypadá to, že Majestic Lions zvolí strategii Extatusu a půjdou také na Ačkový site, kde je jediný hráč, kterým je Devil, který je až za autem. Tři hráči momentálně chtějí jít z Squeaky Dory. Navíc tady ten smoke tak zapříčiní, že Devil vůbec nic neuvidí a hráči Majestic Lions se dostanou na site bez jakéhokoliv odporu. Celku darované prvé kolo. Bomba bude položena a Extatus teď půjdou do retakeu 5 versus 5, ale problém je, že Majestic Lions se ještě mohli rozmístit a Crossfire budou postavený, ale Frozen sestřelil vyboostěného Blue'a. Virgil dokázal získat kill, ale Devil to vrací zpátky, je navíc ještě robot, přidává kill na Virgilovi, zůstávají dva poslední hráči, Uno a Russell, ale pozor, protože Uno a Russell a Uno a Uno. A pistolkové kolo jde pro Majestic Lions. A Russell, no v tomto momente naozaj veľmi pekne na teamplay a myslím, že niektorí z vás budú aj vedieť Uno a Russell, ktorí vôbec nie sú neznáma dvojca, takže tu nám možno aj hrala rolu nejaká tá, jak by som to povedal, oldschoolová verzia týchto dvoch hráčov, ktorí si toho už odohrali naozaj veľa, aj napriek tomu, že Russell je teda guillotivou náhradník v tomto momente, ale čo si budeme klamať, táto dvojca sa pozná roky rokuce. Takže tam bolo naozaj cítiť ten krásny teamplay a v tomto prípade Extatus trošku zaplakali. Nechcel som predbíjať s tým darovaným kolom, ale nakoniec to ešte Majestic Lions zvládli a... No ale... Chcel som skôr povedať, že to bol darovaný plant. To vypadalo tak ako hodne nebezpečne. Ale ono, tá taktika väčšinou býva naozaj na prourovňu. Vidíme, kde sa hráči radšej pokusia o nejaké to spätné dobývanie plantov o 5 hráčov, keď dokážu tak zovrieť ten tým na tom plente a teraz sa o to pokusili aj Extatus a aj by im to vyšlo, pokiaľ by teda naozaj Uno s Russellom znova nečarovali. Takže v tomto prípade Extatus iba do Force Buyu, vidíme tam nejaký ten Deaglik 5-7 vo veľkom, 5-50. No a Nio tam od niekoho dostal pozdrav. Ten pozdrav byl ahoj, máš jeden život. Takže minimálne tohle je dobré pro Extatus, ale pořád je tam ta zbraňová výhoda na straně Majestic Lions, tady akorát Uno se nesmí nechat chytit. Oko dokázal získat ten kill, ale Blue to hnedka vrátil zpátky, 4 versus 4, ale Nio pořád na jednom životě. Bomba už běží k Bčkovému sajtu, kde jsou dva hráči Extatusu připravení a tohle vypadá, že Majestic Lions už nebudou na nic čekat. Navíc už tam přibíhá třetí rotující hráč týmu Extatus. Bychom teď chtěli vidět, jak probíhají ty trady. Tam
kill na každé straně. Vůbec ale kam všichni hráči týmu Majestic Lions teď zmizeli? Neo zůstává sám s jedním HP. Co se tam stalo? To je jak kdyby Exetus tam poslal helikoptéru s turetama, která to rozstřílela celé. V tomto momentě, no. Z ničeho nic. A pritom na té štartě mají teroristi velmi pěkné APCčko. Mm. Takže to je celku zvláštne. Teraz naozaj behom jednej sekundy traja mŕtvy hráč Majestic Lions a vynikajúca taktika Exetus Force by vyšiel na jednotku 10. bodík a počas toho, čo získali tento dvojciferný náskok, by som povedal, že teda dvojciferné číselko by som povedal, že práve tým Force by im to môže dodať tú psychickú silu to celé ešte uzavrieť. No vidíme. Au, tak toto štípalo. Toto štípalo. To bola taká nepríjemná včelička. No a práve Unovi nepríjemný fireball, ktorý priletel na boost. Takže v tomto momente naozaj Uno bol úplne uprataný z boostu, by som povedal. Pištolky na opačnej strane Majestic Lions teda budú pokúšať sa o opakovanie toho, čo robili Exetus. Forceback, ktorý by chceli vyhrať, uviem, či sa im to aj podarí. No, bomba společne se třemi hráči momentálne pred Bčkovým sajtem, kde je zatím jenom jeden hráč Exetusu, druhý hráč je schovaný v Checkers. Myslím, že tady už není moc co řešit, protože Majestic Lions budú na to Bčko chtít jít. Neo! Tady ale krásná hlava na robota. To není vůbec špatný začátek, ale problém je, že na sajtu je Frozen a Viz Blue. Tady nečeká, že Zetko bude ještě schovaný v Checkers. Pomalu, ale jistě hráči Majestic Lions opět mizí z mapy, stejně jako minulé kolo. Neo tady může získat ještě jeden kill Deaglem proti Zetkovi. Už je nahitovaný a nakonec Zetko vyhrál ten souboj a zůstává poslední raso s Tech9em s bombou. Bunny hopuje pryč. Co to jde? Ale tohle už nebude mít jednoduché na versus 4.30 vteřin do konce kola. S Tech9em proti zbraním tam viděl odcházet Devila. Tam možná mění trošku tu strategii, místo toho vyhrát kolo, tak získat zbraní, ale Devil řekl ne. Ale stretnout se s Devilom a jeho kalachom určitě nechcete. Tak v tomto momente Majestic Lions po Frostbite jednoznačně musí jít do EKA a to teraz Exetus prilieva naozaj benzín do ohňa. Okrem toho, že oni sa im podarilo vyhrať teda Frostbite a získali si jeden bodík, k tomu ešte dopomohli, aby donutili z Majestic Lions do Frostbite, ten porazili a v tomto momente ešte Majestic Lions do čistého heka. To je nepríjemná situácia, ak sa tu z nej ťažia naozaj maximálne. Ak sa teraz nestane niečo prekvapivé, ak by som povedal zázračne, tak Exetus by si toto čisté eko mali absolútne bez problémov postrážiť. Kloky, ktoré v tomto momente budú rýchlo otočiť smerom na Bčkový plentu na Zetko s UMPčkom, úspešnejší dvoch hráčov zabíja Blue a Uno nemali šancu prežiť. Raz sa ich ale potrestal, takže Clean and Easy Call to nebude, ale tu na je aj Frozen sporu s robotom, takže toto bude pravdepodobne devastácia priamo prenose a Frozen, ktorý takto z plentu nebude mať problém, jak s Neom, tak ani s Virgilom, toto nevyzerá dobre. A teraz by už mohol prísť ten full nákup. Áno, tak to som teraz vedavý. Teraz by som si počul Majestic Lions, lebo oni musia... My na stejné vlně, Devi. Oh. Majestic Lions, TeamSpeak, uslyšíme jejich strategii. Však to pozerám, hej, však pozerám. Ja ti mohol to takto dozrieť. Počkaj, smoke. Nemám. Ja mám. Smoke. Chcete ho tam, do tej šachty? No, jebne ho tam dozadu. Nevidím. Ja neviem, či dobrý. Je dobrý, je dobrý. Dobre, počujete. Pojeme teraz. Strieľa, videl ma, videl ma. Ese bol, hej, Zetku. Zetku bol naľava. Pozerám, však to za mňa našiel Beno. To majú chváli. Musíme niečo zrobiť. Ešte čakaj, je to 40. Poďme a hej. Môžete niekto ísť do menu? Ja som menej. No dobre, tak máme tu krátku. Máte nejaký small DS-a? Nemám. Ja mám. Mám molotov. Dupali ste vy? Hej, ja. Ja som dupal. Som sa odskočiť. Smokujem to? Smokujem to DS-a? No. Porka vidím. Prečo to zrobím? Prečo to DS-a? Zastaj tam. Nepríjemná situácia pre Majestic Lions teraz naozaj, ale je to tam pekne rozbehnuté. No, ja bych hlavne řekl, že místo nějakých nadávek nebo naštvanosti, tak jsem snad slyšel v jejich hlase i zklamání, což už je, normálně mě to i tady z komentátorského studia a z mé komentátorské pozice mě to trošku rozesmutnilo, ta jejich intonace na konci kola. Že proč jste tam pípovali?
Ono začíná byť frustrované a pozrite sa na ten molotov, ktorý chytá Nia, Russella, Russell dokonca tam bol nejak zaseknutý, vyskočil a nedovolil mu pravdepodobne neho odísť. Vďaka tomu tento molotov, ktorý ešte k tomu bol aj určite miss toho boostu, ktorý preletel až príliš dozadu, dokázal hitnúť na 44, alebo to bola taká vynikajúca taktika. No a hlavne Devil už je tady v zádech, easy kill pro nej, rasodek zemi. A tohle vôbec nepomáha Majestic Lions. Zatiaľ to vypadá, vyzerá, že Extatus se tady přiblíží nebezpečně k tomu gamepointu, pokud tady Uno získá double kill nakonec, ne, Nio by tady mohl ještě získat kill nakonec. Ta strela mala prísť, naozaj, ještě jedna. Tam chybala ta milisekunda, je dosť možné, že Nio aj klikol, ale hra to nezaznamenala. Takže na milisekundu rýchlejší jeden z hráčov Extatus a vďaka tomu si pripisujú 14. bod na ľavej strane Majestic Lions, ktorí už majú jeden z posledných nákupov, pozrite sa na tie peniaze. Ale sú tam bonusy, to znamená, že teoreticky pokiaľ by plantli bombu, mali by aj počas map pointu, nebudeme predbiehať, 5 kalachov je pripravených čeliť Extatus na tej strane, ale vidíme Devila za webkom a veľmi dobré rozpoloženie a evidentne jak psychické, tak aj také taktické na tejto mape. Zatiaľ sa zdá, že bomba... Tohle vypadá ako jednoznačne rýchlá play ze strany Majestic Lions, pretože bomba už je teď na Ačkovém sajtu, kde sú 3 hráči Extatusu pripravení. Devil tady obíhá hráče, Blue získává kilo, ale Devil to okamžite vrací, ale teď už je prečíslen a 2 versus 3, ale pořád je tady Robutek, ale Robutek padá. A i přesto, díky tomu, že ten náběh byl tak strašne rýchlý, tak hráči Extatusu sú relatívne blízko, ale Uno je tady na midu a tohle se mu nemusí vyplatit, ale vypadá to, že tady Zetka slyšel, tohle bude hrozně důležitý souboj Uno versus Zetku, kdo vyhraje tenhle souboj, možná rozhodne i o tom, jak dopadne kolo. Uno se tady snaží dojít do Zetkovýho crosshairu a nakonec mu došly náboje, to je neuvěřitelná smůla. Russell teďka 1 versus 2, ten smoke určitě nechtěl takhle hodit, ale bohužel už se tak stalo. Zetko a Frozen můžou získat map point pro tým Extatus. Russell proti dvou hráčům, Zetko na 19 životech, takže šance tady pořád je. Bomba sa mu podali položiť, takže v tomto prípade Majestic Lions minimálne si zapíšu 800 dolárov, čo je veľké plus, ale Russell ešte zabije Frozena a ostáva proti nemu Zetko, ktorý má iba 19 životov a Russell so 100 životami a celku dobrou pozíciou, trošku sa teraz ale samozrejme zdráha, pretože vie, že môže ísť Zetko zo všetkých strán, Zetko nedupal, takže v tomto prípade nevie vôbec Russell, odkiaľ to môže prísť, či to bude main, či to bude CT, či to bude krátka. Stále volkujúci Zetko, ktorý bude mať teraz trošku taktickú výhodu potom, pokiaľ by sa Russell nedokázal pozrieť, ale v tomto momente už počul pravdepodobne niekde skok okolo a pozrite sa na Zetka, ktorý ide na opačnú stranu než Russell. Bol na plente, veľmi krásne takto odzadu. Tak nakoniec ešte nie, ešte to ten map point nebude. Russell zachraňuje v klačkole 2 versus 1 a zdá sa, že Majestic Lions tu ešte bojovať. Ale budú mať nesmierne ťažké. 14. bod, ktorý je na strane Extatus, je príliš veľa a 8 bodov, ktoré majú Majestic Lions, je príliš málo. Plný nákup na tomto momente obi dvoch stranách. Vidíme tam AWP-ku v rukách Nia, AWP-ku v rukách Devila. Tak teraz to bude všetko alebo nič, pretože Majestic Lions výhra, prehra by pre nich mohla byť tragická. No rozhodně souhlasím s tím, že Majestic Lions ještě čeká dlouhá cesta, ale třeba se jim právě teď podaří chytit, i když je na to trošku pozdě. Devil je v checkers připravený s VIPem a akorát jsem se chystal říct, že pokud mu tam někdo nakráčí, tak získá kill a taky, že získal, ale i hned poté byl tradenut Niem a tady zůstává Robutek sám prozatím. Support Extatusu zatím ještě nepřišel, Robutek je tady sám, dokonce si takhle naběhl do Hčka, tady spatřuje Virgila a nakonec nedokázal přesunout ten spray a Blue double kill. Stahuje situaci na 2 versus 2. Blue a Neo proti ním Zetko a Oko. Zetko a Oko můžou vyhrát svému týmu map point, ale podívejte se, odkud hráči jdou. Teraz bychom si mali dát rychle Zetko a Oka. To jsem naozaj zvedavý na ten team speak 2 versus 2. Velmi důležité kolo. Sound muted. Sound resumed. Vyš je zleva zprava. Počkej, vypálím. Dáš Fulton. Mám malo náboju. Nice! Sorry boys, ja som trošku greedy išiel, chcem sa pomôcť Robotovi. A je to tam map point pred tým Extatus, aj napriek tomu, že Oko nemá defusky, bomba tíka pomerne pomaly, takže bezproblémový defus aj v jeho podaní, aj bez klieštikov. 15. bob map point pre Extatus po tomto veknom dobíjaní. A dá sa povedať, že Majestic Lions teda veľké problémy, pretože okrem toho, že vyhrali, prehrali na tieto situácie sa ťažko pripravuje. Vidíme tam troch hráčov, ktorí ani zďaleka nemajú a musia ísť do nákupu, veľmi ťažkého nákupu. Vidíme, že Nio radšej zvolil AWP-ko, ako hodiť svojmu spoluhráčovi, uvidíme, že či to bude mať zmysel, vidíme, že s tým AWP-kom dáva, takže veríme, že áno. A Majestic Lions teraz naozaj v ťažkej úlohe. Majestic Lions čeká 7 bodů v kuse, pokud se chtějí poslat tenhle zápas do prodloužení. Blue tady hodně nebezpečně vyběhl na mid, navíc ještě šel přes Molotov, takže na 75 životech, ale Blue pokračuje dál. Devil mezi tím ještě dokázal získat kill, ale Blue tady, to je smůla. Nechal Devilovi 16 životů a pak Oko.
poslal jednu střelu do oka a bylo vyřešeno. A navíc tady ještě Robutek v dobré pozici dokázal získat kill, potom byl trainut Virgilem. Dva hráči Extatusu mají 16 a 15 životů, takže tohle je ještě hratelné proti Majestic Lions. Ale ještě je čeká spousta práce, navíc Uno dokázal zabít Devila, ale Frozen zabíjí Una přes smoke a zůstává Virgil proti třem hráčům. A dámy a pánové, tady není co řešit. A máme tady GG pro tým Extatus 16-8. Extatus vyhrává první mapu a moje otázka zní, čí pick to byl? Víme? Toto je viacmenej ten systém, ktorý nebol nič, do tejto mapy sa viacmenej vyškrkalo a teraz pôjde práve pick, predpokladám. No měl by to byť pick teď Manchester Lions, áno, prohráli mapu. To je, ak sa nepletiem, my to tu máme napísané, overpass, takže v tomto momente sa presuneme do overpassu, no a som zvedavý, teda naozaj Manchester Lions majú čo doháňať, tento výkon bohužiaľ bol o trošku horší, ako sme čakali, vyzerá to tak, že Extatus majú našliapnuté na to finále, no a to nie je úplne ideálne, by som povedal. No, mne by sa strašne líbilo, kdyby teď Manchester Lions vyhráli mapu a rozhodli by sa na Miráži. Nečakanie, kto by to bol povedal, no ale jednoznačne ani vy, ešte nehačte flintu do žita, uvidíme, ako sa s týmto Uvidíme, ako sa s týmto bude Majestic Lions potýkať, pretože sa presuneme teda na overpass o chvíľočku, dáme si maličku kratučku reklamnú prestávku, no a ideme späť do zápasu. Sponzorem pořadu je Alza.cz, největší internetový prodejce smartphonů v Česku. Alza.cz, odborník na smartphony.
Protect your Android devices against cyber threats. On the internet, there are millions of malicious apps that can end up on your smartphone or tablet and gain access to your contacts, messages, usernames, passwords, and credit card details. Or they can simply steal your money. This is something you really want to avoid. To prevent this, just install Kaspersky Internet Security on your Android device and activate protection by launching a full scan and scan your device. Now you can hide important contacts with confidence. Filter unwanted calls and text messages. Surf and shop safely on the internet. And if your device gets stolen, you can lock and locate it remotely or even wipe all your data using the web portal. So Kaspersky Internet Security gives your Android device reliable protection against cyber threats and prevents your personal data from being leaked in case of theft. Get Kaspersky Internet Security right now and keep your Android devices safe. No, můžeme. No to můžeme, už bylo slyšet, protože jsem tě slyšel v odposlechu. Dámy a pánové, my vás vítáme v druhé plánu, mapy Majestic Lions versus Extatus. Já jsem vás zkoušel, jestli to víte. Majestic Lions versus Extatus, druhá mapa, první mapu tady vyhrál tým Extatus a my se podíváme na Overpass. To je ta fix. To je moje profesionální fix. Něhaju!
Ja chcem byť teraz profesionál. No, no v tomto... už sme sa tešili, že to preplí, že sa tu nebudeme handrkovať jak decka. No ale vidíme tu teda pohľad na Extatus, ktorý veľmi krásnym spôsobom a veľmi jednoznačne doslova rozbili na Majestic Lions na mape Cache. Teraz sa teda postupne presuneme na Overpass a som teda zvedavý, že čo sa nám tu na hráči pokusia predviesť na Majestic Lions. Jednoznačne musia nastoliť veľmi, veľmi rázny comeback, ak si chcú ešte pripísať pokus o toto grand finále na tretej mape. No a Overpass si vybrali Majestic Lions, takže bychom tady měli vidět, že budou silnější na této mapě. A mělo by se rozhodovat na Miráži, kterou si vybral tým Extatus. Ale kdo ví? Stát se může cokoliv. Naprosto. Kdo ví, nikdo nic nepoví. No v tomto momente teda už iba čakáme na to, aby se hráči napojili a uvidíme. Aby se náš observer napojil. A těšíme se znova na tie neskutočné Oscarové zábery. Počkej, to znělo divné, to vyzerá, jako kdyby to byly Oscarové. Jako a kdyby nám Oscar dělal Observer? On si odskočil teďka po tom turnaji, co hrál tady do Prahy a dělá nám teďka Observer. Starladder. Ovládá nám GoTV. Zlober Bracky tu bohužel nezvládl. Oscar proti Navi. Ještě je to přece jen silné sústo na nich, na chalanov. Ale tak nemůžeme chcet všetko. Navi v tomto momente naozaj, myslím, že bez problémů, pokud jim jde karta top 3 tým vo světě. Takže to ešte Hellraisers si musia chvíľku počkať, kým takéhoto velikána budú môcť poraziť. A vy to sice zatím nevidíte, ale hráči Majestic Lions ešte nejsou všichni na serveru. Takže my vás tady zatím chvíli budeme bavit našimi neuvěřitelnými joky a úžasnými historkami do té doby, než se hráči Majestic Lions napojí a budeme ready začít druhou mapu. No, a co k tomu říct? Sobotní večer, CS-ko. Krásne stramený sobotný večer. 10:45 a my tu máme možno druhú finálnu, alebo možno ešte nie, mapu Overpass, kde sa teda Majestic Lions pokusí ešte trošku zachrániť a vyhrať ju a vynútiť si tak tretiu mapu Miráž. Uvidíme, či sa tak stane, hráči ešte teda chvíľku potrvá, kým sa napoja na server, vidíme, že ešte ich tam zo strany Majestic Lions chýba dosť, no vidíme, nevidíme, ale je teda zaujímavé, že na kamere vidíme všetkých, v hre ešte nie sú až trá hráči, takže povie, čo tam robia, pozrieme. Ja vidím, Blue Russell a Virgil. Za hráčmi Majestic Lions vidím admina Playzone, takže to bude snad rychlý proces. Trošku je tam pokára a uvidíme je na serveru co nejdříve. No Devi, první mapa teda šla pro Extatus, čeká nás teda Overpass, což byl pick Majestic Lions, potom co jsme viděli, jak Extatus celkem převálcovali Majestic Lions. Myslíš, že Majestic Lions mají teďka sílu se vrátit zpátky? Je to otázka samozřejmě toho, jak ten Overpass mají natrénovaný, je to povedzme jejich mapa, ale tak to ještě nic neznamená, takže je to celé o tom, akým způsobem do této mapy půjdu. Extatus mali teda na keši našlepnuté fantasticky, ak jim to takto půjde aj na této mape, tak mapa nemapa. Budú mať Majestic Lions obrovský problém, tam sa dalo naozaj cítiť z toho zápasu, že Extatus hrali o triedu vyššie. No a môžeme aj vidieť teda, že Uno píše už hredy, takže myslím, že sa aj môžeme presunúť smerom do zápasu. Môžeme sa presunúť na mapu Overpass, kde nám začnú každou sekundou nože. A v tomto momente teda CSGOLounge.com Trade and bet skins on CSGO. Mali sme tu veľmi zaujímavú komentátorskú vložku od Dio. No ale otázka ostáva, či ste si teda vsadili alebo nie. Tí, čo áno, určite vás v tomto momente zaujíma to, ako tieto dva týmy odohrajú túto mapu. Napríklad, pokud ste vsadili na Majestic Lions, tak... Tak sa v tomto momente modlíte, aby Majestic Lions Overpass zvládli a potom ešte na Miráži predvedli nejaký zázrak. Žedy! Já jsem jenom využil příležitosti. Já. 4-3-2-1, začíná se nám teda live na mape Overpass Majestic Lions versus Extatus. 1-0 aktuálně na mapě pre Extatus, který na keši krásným způsobem rozdrvili v základoch Majestic Lions. Vysoko. V tomto momente teda zápas je živý, nožové kolo začíná. Uvidíme, či se Majestic Lions bude vědět poprať aj s týmto. Toto sú naozaj nejaké nové soundpacky od D-Tena. A väčšinou som bol ja skôr známy tými soundpackami, no a evidentne sa nám tu nám pokúša o nejakého Hans Zimmera práve D a... Tak ja čakám, že to budeš komentovať, to je dramatické hudby.
Neuveriteľná náhňačka okolo fontány, pozrite sa na to, tak neviem, či by som zrovna na toto zvolil nejakú takú napínavú hudbu, skorej asi Bennyho Hilla. Evidentne v tomto momente ale Ecstatus, ktorý budú trošku mať ťažšie tieto nožové kola. No a Russell, ktorý ako posledný zabíja Devila, takže uvidíme, či tam bude stay, ako to urobili aj predtým, ale myslím, že minimálne Majestic Lions vyhrali obe dve knife round kola. Myslím, že podľa očakávania Uno zvolil stay a zvolil stay a my budeme môcť teda ísť okamžite do zápasu. E-bot nám začal odpočet a pištolkové kolo začne každou sekundou. Pištolkové kolo týmu Majestic Lions a Ecstatus, druhý zápas v celém grand finále s tím, že první mapu tady si uroval pro sebe tým Ecstatus celkem jednoznačným výsledkem a uvidíme, jestli se Majestic Lions tady rozhodnou vrátit do zápasu a rozhodne se na miráži. Nákupy zatím jsou tam dokonce dvoje defusky na straně Majestic Lions, takže možná nějaká retake strategie. Na druhé straně Ecstatus jsou čtyři kevlary a jenom jeden smoke a jeden molotov. A vypadá to, že to asi bude rychlý náběh na Ačko, protože čtyři hráči už tam decoy byly vyházené před Bčkový side a čtyři hráči už teď běží směrem na Ačko, ale tady jsou dva hráči na longu, ale tady Uno dostal dozad. Neo nebyl schopný ho pokryt a navíc Oko dokázal zabít Inea. Tak to na začátek vůbec není špatné. To na začátek vůbec nie je zlé a v tomto momente to bude naozaj nesmírně ťažké. Aby som si počul Majestic Lions, jak v trojici budú dobývať. Jak budú v trojici dobývať, tak to som naozaj zvedavý, či v tomto momente budú mať nejakú tú zaujímavú komunikáciu. No, tak ten bolo to celku, ktorý tam bol v pozadí slyšet, nebol úplne od týmu Majestic Lions. Bolo to celku strohé, no ale v tomto momente naozaj pravdepodobne Majestic Lions vedeli, že to nebude úplne ideálne. No a dá sa povedať, že v tomto momente Force by Majestic Lions bude musieť čeliť proti Ecstatusu. 590 UMPčko, dvakrát Kalach Mac, to nebude úplne ideálne. Vidíme tam ale vesty a helmy. Práve Blue a Virgil, ktorí majú helmu, to bude pre nich o niečo lepšie práve proti SMGčkám, ale nie proti Kalachu. Zde na Una Frozen, tady krásne obehol. Tak teraz Frozen som mal taký pocit, že ešte cez smoke trafil svojho. Myslím, že možná ho tam trošku dingnul. Virgil tady s 5-7, ale v dobré pozici tady by mohol Frozena zabít. A nakonec Frozen vyhrává i tenhle souboj, triple kill v tomhle kole. 2 HPčka na jeho straně a zůstává poslední Blue s 5-7. Ale asi není úplne vyhratelné kolo, ale pozor, pretože Blue teraz dokonce jednou střelou, no? Podle mě zabil i Frozen. Ano, bol to double kill, nešťastný pre Ecstatus, ale bohužiaľ ešte ich žilo príliš veľa a už boli blízko neho, takže dokázali urobiť okamžité pomstenie. Ecstatus teraz zatiaľ pomerne jednoducho a bohužiaľ tento forceback, ktorý je pre Majestic Lions neúspešných, posiela do čistého eka. Vidíme, že tam hráči žmukujú. 250, ale tohle není kolo, ktoré by mělo tým Ecstatus prohrát. Hráči s bombou zatím rozbíhají před Ačkový konektor. Nutno podotknout, že konektor neznamená detektor. No ale v tomto momente teda vyzerá to tak, že toto by malo byť pre Ecstatus príliš jednoduché, že stále tam je Neo, ktorého asi hráči nečakajú. Ale pozrite sa, ako sa efektívne Devil otáča ešte naspäť za chrbát. Neviem, či tam Neo pocítil, no ale pozri sa na Frozena. Toto je úplne cítiť z tej jeho hry, z toho jeho utekania, to YOLO. Tam jenom BH zabíjí, no. Taký naozaj, taký ten mládežnický YOLO štýl. Úplne mi tento gameplay sedí na jeho vek, na jeho reflexy a na jeho štýl hry. Proste, chalani, viete čo, robte si čo chcete, ja idem behať po mape a budem si ich zabíjať. To je presne to asi, čo môžeme od Frozena čakať. Presne takýto štýl je niečo, čo volili jak Natural, tak Zero. Naši ďalší dva mladí hráči, ktorí rozhodne patria medzi špičku Československa. A to je presne taká tá, by som povedal, na jednej strane mládežnícka nerozvážnosť, ale pokiaľ ti to ide, tak ten tým na opačnej strane nemá šancu. Neo tady ale otevírá na Frozena. Ale na Frozenovi, pozrieme sa. Okamžite vrací zpátky na Una. 4 versus 4, 9, ale na 10 životech. To znamená, Majestic Lions by tady mohli vyhrát to první nákupové kolo. Neo sa tady potká ešte se Zetkem, ale Zetku naprosto nekompromisne posílá nejak zemi. A vypadá to, že bomba už pomalu, ale istie pobieží na Ačkový site, kde sú dva hráči pripravení. Je tam Virgil a Blue. Bez jakýchkoliv utilit, žádné granáty, jenom zbraně. Virgil schovaný daleko za trakem.
Zetko to nějak hodně, hodně tuší, hodil tam flash a Virgil tady vyleze ve správnou chvíli, navíc double kill a k tomu ještě Blue přidává jeden kill. Zůstává poslední Robutek, který běží na flank úplně zezadu, ale tady si myslím, že ho Russell uslyší. A Robutek možná bude překvapen, jak moc blízko Russell bude a bang! Robutek leží na zemi, 3-1. Majestic Lions vyhrávají první nákupové kolo. První buy round na jejich straně, ale jak status tady ještě bude nakupovat. Celko zaujímavé, teraz jsme mohli teda Robota vidět, který malou MPčko a radšej zvolil teda rýchly prechod cez to Bčko z 5-7. Takže to si viac menej spečatil sám. Tam nebolo úplne o čom. Neviem, či v tomto momente by teoreticky nebolo už trošku rozumnejšie práve tu zbraň aj s tým ekvipom nechať, ale rozhodol sa, že nie a pre zmenu on sa YOLO rozbehol. Rovná CT štart, no ale plný nákup na obidvoch stranách, v tomto prípade Zetko, ktorý ale má tech, takže ten nákup nie je úplne ideálny, ale Devil má AWPko, čo je teoreticky pozitívna správa pre X-Status. Neo společne i s Unem, tady sú hodne nebezpečne blízko toho smoku, kam X-Status derují, takže nechápu přesně, o co se tady Neo snaží, ten flash sice letěl správně, ale nakonec toho nedokázal využít, navíc Frozen tam ještě přiběhl a tohle Hčko ukončí Neo v život. Nakonec nie Hčko, ale Zetko tech. A tak tam už to bylo relativně jedno, jestli tohle... Mal to spočítané, mal to jednoznačně spočítané. To je jednoznačně spočítané. Otázka, jestli tady Uno ještě dokáže překvapit. Protože hráči absolutně netuší, že by se tady Uno mohl nacházet. Uno spatřuje oka. Obrovská no, škoda. No to bylo hodně těsné, ale Uno nakonec dokázal z té pozice získat jenom jeden kill, když myslím, že kdyby byl trpělivější, jasné, možná dokázal trošku, získat víc. Trošku mohl trpezlivost, naozaj trošku v tomto momentě trpezlivosti by neuškodilo a pokud by se takto dostal za chrbat obidvom hráčům, tak bez problémů bychom tam viděli double kill. Takže v tomto případě velká škoda. Toto by som od Uno napríklad nečakal. Toto by som od Uno nečakal presne. On mi príde ako ten oldschoolový štýl hráča, ktorý by takéto veci rozhodne preferoval, tak sa pekne vyplížiť. Taký východný košický play. Bomba smeruje smerom k Bčkovému sajtu, kde je pro teď nachystaný. Dokonce už skoro 3 hráči tam sú. Heaven bude smognutý, otázka, jestli tam nezůstala nějaká škvíra, vypadá to, že ne, protože Virgil okamžitě mění pozici a tudíž všechno zůstává na Blueovi. Blue je tady v těžké pozici a dokázal zabít Robota, i přestože Robot tady měl lehčí výhodu. A Blue ale pořád zůstává v té těžké pozici, naštěstí mu pomáhá Virgil a zabíjí Zetka a zůstává Devil proti 3 hráčům. Blue na 12 životech, Devil s vipem, navíc ten Molotov je hodně nepříjemný. A toto hráči počuli. Tohle hráči slyšeli, tohle hráči jednoznačně slyšeli, že ten Molotov začal hitovat a Devil už tady vůbec nic neudělá. Bomba bude defusnuta, Majestic Lions vyhrávají druhé kolo, Devil pravděpodobně přežije do dalšího kola. Víš, že to AWP se mu bude určitě hodit. Zbytek týmu už na tom finančně není úplně dobře. Teďka bude otázka, jestli se rozhodnou jít pro hodně riskantní force buy, anebo jenom lepší pistolky. No s Deaglem by to mali, teda s AWPkom by to mali spravit. V tomto momentě jednoznačně, pokud Devil má AWPko, tak by mali nějak dokupit, ještě Devil bude určitě schopný hodit a hádže právě Frozenovi. Takže toto je taká věc, kterou by jednoznačně každý tým mal spravit, pokud se podarí ukempit dobré AWPko, které může otvorit, tak tam treba ten force buy, protože tam je velká příležitost to kolo vyhrať. Určite lepšie. No a toto je presne. Devil ho za to trestá, Neo hodne drze vyšiel. Devil okamžite potrestal. Tenhle drzej push. A tento molotov bohužiaľ neprešiel úplne ideálne. Ale třeba bál, že tam niekto bude kempiť. Jednoznačne tam niekto pod mostom skovaný. Početní výhoda tady na strane týmu X-Status, ale pořád ešte tam sú 3 tech-9-y. Že záleží jenom čistě na tom, jestli tady někdo z hráčů Majestic Lions dokáže udělat nějaký lepší play. Ale minimálně by to mohl být třeba Blue, který je za sudami schovaný, dokázal získat jeden kill, ale nakonec byl i hned tradenut Frozenem. Virgil je tady ale připraven, Virgil zabíjí jednoho z hráčů, ještě zkouší střílet do smoku, kde ale zatím nikdo nebyl. Bomba je položena pro tým X-Status, Virgil to zkouší dál, už měl málo nábojů ve zbrani. A Uno proti 3 hráčům. Nakonec se jim to podarilo, Uno teraz vzadu schovaný mezi dlouho a krátku, ale neodpustím si. A trošku by som povedal, že podľa mňa zbytočný útok smerom na ten Bčkový plant čisto tekmi, keď dvaja hráči majú AWPku a Kalach. Neviem, prečo dobývali Bčkový plant práve teky. A toto Bčko bude nepríjemné, Devil a stretne a tu nám máme peknú krumpličku práve od Una. Uno ešte pokračuje a podarí sa mi double kill. Že by ešte nakonec šiel tam ten čas už bohužiaľ nie je na to a ešte oko to pomstí tekom. No ale hovorím, budem sa opakovať, teraz ma celku prekvapilo aj napriek tomu, že teda sa X-Status dá sa povedať, v celúku dobre vyhrali aj s tekmi voči hráčom na tom Bčkovom plente, podľa mňa sa to zbytočne stiažili a toto bývanie toho plentu by podľa mňa bolo trošku efektívnejšie, alebo teda minimálne bezpečnejšie, jak s Kalachom v prvej línii.
tak v pozadí právě závěpkom a tam jsou rozběhlí hráči s tekmi, hned první dva. Na mnohem horší situace pro Majestic Lions tvoří to, že po tom, co prohrávali 3-0, tak vyhráli dvě kola a teďka prohráli další, opět nemají na nákup. A Neod se tady modlí, aby se ten Molotov nerozšířil ještě o centimetr. Russell. Nakonec ne a Russell získal první kill na Frozenovi. Nejenom, že získal kill, ale i ty peníze z toho Maximum jsou celkem dobré. Neo je tam pořád ještě spojený s Russellem v konektoru. Mag může být v tomto případě ještě v celku nebezpečný. Vidíme, že status se nikam neponáhla, bomba vyhodená poměrně daleko, takže půjde o defaultových podání a budou si teda dobývat pozície mezi Ačkom a Bčkom. Zetko tu na cez tento smoke, která prechádza a bude tam mať nablízko právě Nia. Ale ten Molotov bude hodně nepříjemný, protože ten Molotov mi možná vyžene právě proti Zetkovi. Nakonec se rozhodli jít ještě přes ten Molotov a oko to potrestal. Navíc ještě Devil získal jeden kill. Ale Neo je tady pořád hodně dobré pozici, tady by měl zabít Zetka i přes toho, že to bylo hodně nebezpečné, jak se mu to podařilo, navíc ještě získal AKčko, pokud tady zabije Devila, tak to bude hodně zajímavá hra pro Majestic Lions, ale Devil si to nenechal absolutně líbit. To si postrážil. Blue a Virgil zůstávají poslední dva hrdinové pro tým Majestic Lions, proti Robutkovi, Devilovi a Okovi. To bude velmi těžké, ale hráči jdu přesně do crossfire. Vypadá to, že přesně tam hráči jak se tu směřují, přesně jak říkáš. Bude to napriek tomu veľmi ťažké, ale keď niečo, tak je to naozaj táto šanca toto kolo vyhrať práve vďaka tomu, že traja hráči týmu Extatus budú dobývať Ačkovi plen. Obrovská škoda. Ten crossfire byl rozbit zrovna ve špatnou chvíli. Virgil tady sice dokázal jednoho zabít, ale nechal svého parťáka Blue a umřít úplně zbytečně. Pekne cirkul ešte robotovi na 25, ale obrovská škoda, že sa tam hráči nejakým spôsobom trošku rozumiešie do toho kríža nedali a tu by dokázali prekvapiť celú trojcu Extatus, ale nakoniec sa tak nedieje. Bohužiaľ, tu nám v rošteku bol práve jednoducho odchytený hráč Majestic Lions. Extatus si teda pripisujú 5. bodík, no a máme tu plný nákup. No a Majestic Lions, Extatus, Avepku proti Avepku, Neo proti Devilovi. Uvidíme, kto bude úspešnejší. Na Keši sme videli, že tam ten súboj bol pomerne vyrovnaný, ale o trošku lepšie sa ich viedol práve Devil. No rozhodne to pro teď nevypadá ako pick Majestic Lions, co si budeme povídať. Zatiaľ teda rozhodne nie, ale tak to je ten moment. To je ten moment. Minimálne mám takový pocit, že Extatus tady jednoznačne mají to momentum, to dôležité, to tempo, ktoré udávají. Oko se teď rozhodli na long, kde sú dva hráči Majestic Lions pripravení. Navíc ešte dostal 21 životů od Nia z Vipa. A podívejte se, kde je Uno. Uno pomalu, ale jistě pušuje ten long a tady by mohl překvapit minimálně Oka. Pokud bude dostatečně trpělivý, Uno jde tady dozad hráčům Extatus. Oko by měl jít na zem hned ve chvíli, kdy tady Uno vyjde, takže ano. Ale znova podle mě úplně zbytočně strašně skoro. Mohl se dostat až za chrbát hráčovi a vidět jich tam na té mezi veckom a mezi autíčkom. No, a Devil to potrestá. Hnedka potrestá ale zpátky, ale ještě nejo. Takže trady jsou na obou stranách zatím relativně dobré. O něco lépe z toho vyšel tým Majestic Lions 4 versus 3. A otázka je teď, kam se rozhodne Extatus jít. Protože pokud to bude Ačkový site, tak tam je jeden z hráčů, kterým je Neo vytažený s VIPem. Ale Zetko už tady nebezpečně jde a já se budu divit, jestli se Neo nakonec nerozhodne na ten long podívat. Protože podívejte se, kde je Zetko, ale Zetko nakonec nevystřelil. Rozhodl se jít pro Molotov. A Neo to zkusil, ale netrefil stejně jako Zetko. Přemýšlím, jaká byla strategie Zetka, jenom prostě proběhnout kolem. Navíc ještě Robutek našel Virgila, Robutek pokračuje dál. Ale Bčkový tu na ně čeká. A Blue je tady připraven. Ale Blue musí dát ještě tenhle kill, pokud dá tenhle kill, tak mají Majestic Lions šanci vyhrát tohle kolo a vypadá to, že ano. Kdyby tady Blue umřel, tak by to vypadalo úplně totálně jinak a Zetko zůstává poslední z 9 životy a hlavně čas. Velmi důležité kolo pro Majestic Lions, a je Blueova velmi dobrá pozícia. Prekvapil na tom plente jak robota, tak následně se mu podarilo zabít aj hráča s bombou, ktorý by išiel jednoznačne plantovať, takže v tomto prípade veľmi dôležité kolo pre Majestic Lions, aby sa vrátili späť do zápasu a dá sa vidieť, že Extatus má trošku finančné problémy. Znova tam vidíme tri pištolky Scouta a Kalašnikov. Jediný Kalašnikov teda ten, ktorý Zetkov kempil z predošlého kola. Ostatní hráči teda dokupovali znova do tohto hráča, ktorý prežil ako minulé Devil. Uvidíme, či sa im to vyplatí a či v tomto momente uvidíme aj nejaký hráč smerom Bčko, zatiaľ to tak vyzeralo, ale nakoniec hráči budú robiť boost smerom na ten Bčkový plant a tam by mal vidieť Zetko hráča za tými barelmi, ale teraz sa rozohnila toto full auto, nedovolilo nič spraviť, pozrite sa na to, skoro žiaden damage. Možná bych si troufnul říct trošku hitboxy, pretože ten crosshair bol jednoznačne správny. Bol tam trošku behal na tom hráčovi na tej hlave, to znamená, že určite tam tá imaginárna kocka, ktorú možno niektorí poznáte, kde tam tie gulky lietajú v rozmedzi toho crosshairu, určite bola dosť rozostrená, takže tie gulky išli podľa mňa zle kvôli tomu, že si Zetko trošku nepostal na tej hlave svojho spoluhráča.
No ale bomba je pro Extatu spoložená, co je ale problém je, že postupně všichni hráči umírají a zůstává poslední Zetko, který čelí čtyřem hráčům, navíc ještě bomba může, na bombu může přijít defuse každou chvíli a vypadá to, že hráči Manchester Lions nedovolí Zetkovi tady cokoliv zkusit. Nebyla bohužel šance. Byl to kolem. Russell, který double killem ukončil tohle kolo pro tým Manchester Lions. Tam nebyla moc šance čo robiť, rozumie sa Manchester Lions rozmiestnili po bečkovom plente pri defuzovaní bomby jak doľava, tak doprava, to znamená, že mu nedali nádej na nejaký double, triple kill cez hráčov, takže toto mal Zetko príliš ťažké a vyzerá to tak, že Manchester Lions si možno doprajú dorovnanie stavu na 5-5, pretože v tomto momente Extatus po Force Buy, ktoré si dali, nemajú na nákup, vidím tam iba nejaké teda teky, dokúpili si aj granatiky, takže môžeme očakávať nejaký taktický útok na jeden z plentov. A myslím, že vzhledem k tomu, když se podíváš, kam teď běží těch pět žlutých teček, tak je jasné, kam to bude. Vypadá to, že to bude jednoznačně Bčkový site a Blue je tady s Famasem, ale je moc kyčený s Flashem a nedokázal udělat vůbec nic, protože Oko ho zabil a tohle vypadá hodně dobře pro Extatus. Otázka je, kolik tady toho udělá Virgil. Virgil dokázal zabít jednoho hráče, ještě Uno se k němu přidal a Virgil pokračuje dál. Ale možná to nebude stačit, protože 2 versus 2, Uno i Nio, oba dva se scoutem, ale už zůstává jenom Zetko. Ale Zetko je tady v zádech, takže minimálně Uno půjde k zemi a je to situace 1 versus 1. Je to ta nepříjemná situace, kdy Nio čelí proti Zetkovi. A vypadá to, že Zetko půjde. Wow! Tak teda zdáho zaj Zetko posmrtně. Pozrite se na to, jakým způsobem tohle se mu podarilo vyhrát toto kolo. Tak obávám se, že teraz naozaj Majestic Lions musí být smutný. Tohle bylo hodně zajímavé, já myslím, že tam se Zetko jednoznačně bál, že mezi tím, co tam přišel Smoke, tak bomba bude defuzována, takže se rozhodl jít takhle riskantně přes Smoke a on ještě snad za letu dokázal tu hlavu poslat předtím, než dopadl. To bylo naozaj v poslední sekundě, jako se dotkl zeme. Ve vzduchu poslal hlavu, a dopadl potom a umřel. A ještě se mu podarilo naozaj trafiť. Tak teraz naozaj, a pozrite se, my vidíme aj observera, který se naozaj nechce stotožnit s touto situáciou. Nepačilo sa mu to, ako to teda dopadlo. Tak klobučík dole, teraz Extatus, mám taký pocit, že trošku zavrtali toho psychického červíka. Manchester Lions. Zetko teraz nenechal prejsť Virgila cez dvere. Jak kdyby potrebovali ešte víc, ale... Jak kdyby potrebovali ešte dalšího červíka v hlave, jak kdyby jeden nestačil. No skoro z toho bol naozaj summit štýl. No tohle určite budeme chtít vidieť potom zpomalenie. Tohle je highlight, ktorý budeme koukať hodne. Jakoby povedal náš slovenský klasik, máš report. Máš report. No a situácia, ktorá sa teraz nevyvíja pre Majesty Lions ideálne. A pozrite sa, jak sa robotovi znova podarilo pekne prejsť na plant. A tu nám myslím, že už bude čakať Blue. A Blue už by si mal touto pozíciu dávať trošku pozor, pretože myslím, že hráči Extatus pôjdu jednoznačne do vody vždycky už iba za ním. Bečkový plant úplne jednoducho dobitý a pozrite sa, kam sa nakoniec Extatus rozhodli ísť, takže to je celku komická situácia. No a posledný únos a webcom to bude mať veľmi ťažké. Všetci piati žijúci hráči Extatus myslím, že budú po ňom polovať. Mám pocit, že únos si myslí, že tá bomba je na Bčku? Vzhledem k tomu, že on necháva odkrytá úplne čistá záda. Je takové zajímavé rozhodnutí, až teprve teď sa otáči. To tak ako skouplí celú dobu. Směrem, odkud by hráči normálně neběželi. A nakonec se mu to vymstilo, že mě poslouchal a rozhodl se otočit. A robot získal kill. 4-7 pro tým Extatus. A já opět řeknu to, co jsem řekl, že tohle nevypadá jako pick Manchester Lions. Tahle mapa. Zatím teda bohužel ne, za těch teroristů to Extatus jde o mnoho lepší a začínám pomaličké listo soucítit s tebou, D. Ne, já jsem naprosto v pohodě. Rip skins. Skiny budou, my nebudem. Oko získává první kill, navíc k tomu ještě devil, přidává jeden oko. Pokračuje dál, tohle bude jednoduché kolo. A já myslím, že po kole bychom si mohli dát TeamSpeak Majestic Lions. V tomto případě by byl dobrý Majestic Lions, v tomto momentě aj hned počuť, jak si budou zprávat. Jestli už jsou úplně zklamaní nebo se hecují. No, chodě. Já jdem, to je monster buď. Já si tam náhej. Rože jde. Slyším ti? Já. Blu. Já to smoguju. Okay. Jak budeme ostávat hory? Prašuj mi to. Slyším. Pusím tě? Veře. Konektor, ale nechci mít. Dobijem. Majo mít. Ne piči, zomrem. Dobré. Full timing. Je v té vodě ještě na tom šortě. Máš někdo
flash na monster? Mám. A prečo tam? Na monster flash? Hej, môžem hodiť na monster. Poď. To bolo. Zaru výpa. Krátka. Podoň ho, podoň ho, počert. Vid monster. Cíky, bro. Zlobo mne dvere. Mhm, jeden vačku. On montoval. Bečko. Bečko? Hej, montoval. Či Ačko. Počkaj, montoval na Bečku, montoval na Bečku. A je tu ticho úplne. Hm, aj tu. Na šorte, už strieľal? Jeden splant. Ťahuj, nie, na Splinter? Na bez ťahuj. Poď B. Mertuj, pozor, pozri to zhora. Zapotoviť, Ačko. Tak spolu choďte už. Spolu, čakaj sa. Mám flash. Mám flash, ťa, flashujem spolu. Flashuj, idem z banky, poď. Dobre, poď. Spolu. No čo spolu? Na plante. Virgil má zprava. Nice. Virgil, na oči to bolo. No, krásná komunikace a vypadá to, že kluci si ani neuvědomí, že prohrávají o tolik kol, naprosto v klidu hrají, bez ano, žádných emocí. V tomto případě je to celku zvláštné, u nás si pamätám absolutně emotivného, akčného, zapáleného a v tomto momentě by som podal až na moje překvapeně, to celé přišlo příliš kludné. Hodně v klidu. Ještě si ho pamätám minimálně rok, dva dozadu s Hrabkačikom na finále MČR. A toto na to, že je grand finále ligy, by som povedal, že to bude tú výhru brať trošku akčnejšie. A je pravda, zaujímavé. Že ja neviem, si slyšel, ale potom, co Majestic Lions vyhráli Clutch 2 versus 1, tak tam bylo takové ako nice. To bylo všechno. Také elegantné vínko v ruke, presne tak, chlapci. Žádný zakřičení, nic. Čap, bravo. A možná jeden z důvodů je ten, že Oko hned v dalším kole získal kill. A Majestic Lions se dostávají opět tam, kde byli a už je potřeba začít makat. Robotek je tady odhalen za Sandbagama, ale dokázal se ještě dostat zpátky a vypadá to, že Virgil mu půjde naproti. Tohle je hodně riskantní, nakonec si to rozmyslel, já se vůbec nedívím, tam do té pozice většinou nechceš chodit takhle, ještě bez flashe. A uvidíme, bomba zatím daleko, dokonce až u playgroundu, tam nedává jasně najevo, kam Extatus bude chtít jít. Takže teď teprve získávají kontrolu nad midem, navíc ještě Devil zabíjí a 5 versus 3, to už vypadá mnohem lépe. Neo byl jediný hráč, který držel Ačkový site, teďka už tam přiběhl jeden spoluhráč, tady dokonce Frozen, nevím přesně o co se snažil, ale buďme asi rádi, že mu to nevyšlo. No a Virgil získal kill, ale okamžitě byl tradenut robotem a podívejte se, kde je Devil. Devil opět s VIPem hraje roli lurkaře, to je těžké vyslovit tohle slovo. Lulka. A Russell je jediný, který se snaží zachránit tuhle situaci, 1 versus 2, ale podle mě neví, že jeden z hráčů mu jde dozad a tohle je jednoduché. To nepříjemně odzadu. A máme tu posledné kolo, budeme mít plný nákup. A já bych si vypočul Extatus, o co se pokusí. Souhlasím. Chceš to někdo ještě vypol? Máš vypočul. Běžte si dobit krátkou, hej? Chci dobit krátkou. Nechte mi ten podle se frot běžte. Hádžem molly. Tři, běžte si dobit krátkou. To jsi říkal dvakrát. To jsi říkal, neříkal, no. Neříkal. To je na srdce na to. Vystrali se na to, ako si... To flashni. Ok, flashu. Schody 5 HP. Málo. Jsem to vyběhl debilně. Hodně málo, má maga v těch schodech, hej? Počkej, Joko, počkej. Já bych musel jít. Já ho zapalím dolů a budu... Short. Ečko dole. Furt těch schodech bude. Je schody. Dva schody. Flashu. Aha, nemám. Sorry. Ještě jeden. S magem. Poslední. Magem. Taha. Je hore. Dostal za 30. Jde dole. Běží si pro AKčko. Ne, je na záchodech. Můžeš jít pro bombu. Fakt můžeš jít pro bombu. Není tam vůbec. Běž. Pojď. Je betí. Určitě. A běž na Bčko. Běžel směrem k longu. Může být možná už i na tom, na Ačku. Mohl to být fake. Půjde z monstru ještě tam.
Nice. Oh, tak, nádherné kolo v podaní Exatus, ktorý si pripísujú dvojciferných 10 bodov. No, tam to info bude z monstru určite, když ešte... Flashem. Aha, když nemám. Ešte bol úplne na druhé strane mapy, to bolo zajímavé info. Neskutočne komické situácie, ktoré nám teraz tento TeamSpeak prináša, a musím povedať, že stand-up komédia sa nechytá, žiadna komédia sa nechytá naozaj, v tomto prípade by sa z toho dala urobiť neskutočná reality show a je nám absolútne jasné, že by ste ten TeamSpeak chceli počuť častejšie, ale to by trošku nedávalo zmysel a bolo by to trošku kontraproduktívne, ale musíme uznať, že ten TeamSpeak je kvalitný a neskutočne zábavný, ale budeme to musieť samozrejme trošku obmedziť. Budeme sa pokúšať ho priniesť častejšie, ale trošku s nejakými prestávkami a obmedzením. No ale začína nám okamžite ďalšia strana. Pokud Majestic Lions chtějí opravdu všem ukázat, že tohle byl jejich pick, tak minimálně tohle pistolkové kolo je povinnost. A když se podíváme na granáty, které nám pan Striker tady zakroužkovává, tak jsou tam dva smouky, jeden molotov a dva fleše, takže tohle bude rozházené Bčko. A otázka je, jak se k tomu Extatus postaví. Smouky jsou rozházené stejně jako molotovy, okamžitě letí counter flashe Frozen, získává první kill, Uno tady pušuje dopředu, ale nakonec Dexemi i on, a k tomu ještě do Butek a Devil, získává každý po jednom killu a Frozen k tomu přidává killy na Virgila, dokonce Frozen se rozhodl i Knifem a Blue, dokázal něco udělat, ale bohužel to nestačilo, a Extatus si tohle kolo jednoznačně pohlídal ve svůj prospěch. A toto začíná vyzerať ešte tragickejšie. A tohle začíná vypadat hodně špatně. Toto začíná vyzerať ešte horšie ako Cash, a to je pritom mapa Majestic Lands, takže toto budem asi možno trošku preháňať a zbytočne rýchlo rozprávať, ale vyzerá to ako krátky a rýchly proces. Uvidíme, ako sa s týmto potrapia ešte Majestic Lands. Je pravda, že stát sa môže naprosto cokoliv, přece jenom je to CSGO, ale zatím tak to rozhodne nevypadá dobře, už jenom z toho pohybu Majestic Lions. Hrají tak odevzdaně, absolutně nenahypovaně, nehecují se v týmu. Je to cítit naozaj, Majestic Lions, ten jejich duch, jako kdyby byl v tomto momentě zlomený. Nevím, čo viac na to povedat, naozaj v tomto případě vůbec mi to nepřijde jako Majestic Lions, které poznám z Laniek. Takže nevím, co se tam udělo, ale je to jednoznačně, bohužel, jak škodu nás, tak škodu Majestic Lions, ten hype je tam minimalistický a to je podle mě to, co vždycky Majestic Lions ťahalo dopredu. Oko je tady z brokovnici připravené, ale ta brokovnice takhle na dálku moc neublíží. Mezitím Majestic Lions se rozbíhají, Devil půjde k zemi, což není špatný začátek kola pro tuhle chvíli, ale ještě je tady Zetko a Zetko zatím z kontejneru získává kill a hází tam molotov, takže minimálně push je zastaven a Oko tady může pokračovat s brokovnicí, nakonec se mu nepodařilo udělat vůbec nic, 4 versus 3. A Frozen tady správně odhadl, že hráči Majestic Lions může přerotovat a s P90, takže možná tady uvidíme nějaký další highlight z jeho strany. Protože tohle je zbraň přesně proti čtyřem nabíhajícím hráčům úplně ideální. Ale vím si ho představit na trošku lepší pozici teraz. Akorát já nechápu, proč si Majestic Lions teď zastavili, ono to vypadá, že nakonec přece jenom ještě poběží zpátky na Ačko. Takže dvojitá rotace od týmu Majestic Lions. Čiže v případě fantastický kolo, lebo pozici, jak ta rotace prebehla 20... v momentě, kdy Extatus všetci stíhali na Bčkový plán. Ale 20 vteřin do konce kola, takže ono to ještě není tak ideální. Tady přichází Robutek, ale Uno posílá Robutka k zemi, ale je tady Frozen s tou P90, dokázal zabít Una, bude to ale stačit prozatím ne, ještě zbývají 3 hráči, navíc bomba je položená, hráči jsou rozmístěni do poplentových pozic. Neo, Blue a Russell budou hrát o tenhle force buy, vypadá to, že tady by mohl Russell ten souboj vyhrát, nakonec ne, nakonec ho vyhrává Zetko. Přichází Fake Defuse, ten zatím na něj hráči nereagují, bomba už bude tíkat celkem rychle, navíc Blue tady dokázal nahitovat. Jednoho z hráčů zůstává poslední Zetko z 9 HP, je pravda, že má lepší zbraně, ale to asi stačit nebude. Bomba už tíká opravdu hodně rychle a Zetko by chtěl sejnout tu zbraň, ale máme tady trošku deagle action ze strany Majestic Lions a vyhraný force buy. Naozaj pekný force buy podaj Majestic Lions a jak jsme jim chceli krivdit, tak teraz naozaj ukázali, že ještě možno nějaká tam ta sila bude. Podarilo se jim teda force buyom poradit si s týmom Extatus, aj keď teda mali velmi, velmi námále. Povedal by som, že tam bolo trošku nešťastné to stiahnutie na to Bčko vo všetkých hráčoch. Úplne si viem predstaviť Frozena, ktorý by tam z 50 stiahol nablízko sám a pokiaľ by tam išli, tak by im tam urobil veľmi nepríjemný prechod. 50 nábojov je 50 nábojov. Presne tak a voči Forzbaju by to bolo určite o mnoho ideálnejšie, ale tam bohužiaľ hra stiahli všetci hráči Extatus a otvorili kompletne Ačkový plant. Všetkým hráčom Majestic Lions, takže to pre nich bolo až príliš jednoduché dobiť a tak to aj dopadlo. Force buy úspešnejší pre Majestic Lions a v tomto prípade sa o tento force buy bude pokúšať Extatus. Oko si poradil s Blom, Uno okamžite Mekom naspäť na Devila, ale Oko pokračuje double kill aj na Una. Takže v tomto prípade ťažká situácia pre Majestic Lions, ktorí sú ešte pomerne veľmi ďaleko, aby dobili čo jeden z plantov. Ačko aj Bčko stále v plnej kontrole týmu Extatus, bomba padnutá ďaleko od plantov. Veľmi nepríjemná situácia, ktoré sa aktuálne Majestic Lions nachádza, trá hráči a z toho Virgil, ktorý má už minúte cez polovicu. Na opačnej barikáde Oko, ktorý si dokázal ukorisiť M4 a 4.
Robot, ktorý má už FAMAS od začiatku 0, 575, 250, vesty, helmy, všetko, čo potrebujú hráči na to, aby toto kolo naozaj vyhrali. Sice tam trošku chýbajú defusky, ale bomba veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby bola schopná plentnúť. Takže 47 sekúnd do konca, Majestic Lions, ktorí sa potýkajú s týmto Forcebyom na strane Extatus, rovnako neúspešne, ako to urobili na opačnej barikáde, predošle kolo práve Extatus. Scout Kalaka Galil. To je vtipné, no? Majestic Lions predchozí kolo vyhráli Forcebyom a teď to vypadá, že možná Forcebyom vyhrají Extatus. Bomba zatím směřuje Ačkovým longem, kde je Zetko připraven, navíc ještě je tam robot za trakem připravený a Frozen je hodně blízko. Frozen má v ruce flash, ten myslím poletí, aby flashnul hráče, navíc robotek. Robotek získává první kill na Virgilovi a ještě už jsou tady hráči Extatus, takže to Majestic Lions budou mít hodně těžké, Russell půjde k zemi. A Forcebyom týmu Extatus je úspěšný, naozaj teraz krásně se pomstili týmu Majestic Lions, vrátili jim tento Forcebyom a dá se povedat, že to bude mať. ML ještě velmi těžké. 12-6, Extatus, který si týmto Forcebyom připísali. Takže to je Forcebyom na Forcebyom na Forcebyom prakticky. Je to klasický Forcebyom proti Forcebyom, kdy Forcebyom vyhrá, tak Forcebyom zase přijde a Forcebyom se pokusí vyhrát při Forcebyom s Forcebyom. To není nic také, co by nebylo nečekané, alebo očekávané. Klasická Forcebyom filozofie. Ano, přesně tak. To je Forcebyom všade, kde se pozřeš. Forcebyom všade okolo nás. Něco jako Vianoce. Forception. No ale Devil dokázal získat opening kill, Virgil mezi tím zabil oka, ale Devil pokračuje dál, double kill v tomto kole. Tři hráči Majestic Lions zůstávají, jak jsme říkali, Forcebyom na Forcebyom. A vidíte z toho Forcebyom. Ale vypadá, že si Extatus asi pohlídá, protože Devil pokračuje dál, mohl dát i čtvrtý kill, ale byl to Blue, který ukončil jeho řádění. Navíc ještě pro sebe získal zbraně, ale pořád tyto dva kluky z Majestic Lions čeká ještě spousta práce. Přestože už jsou hodně blízko Bčkovému sajtu, tak teď si uvědomili, že bombu nechali ležet ještě na T-spawnu, takže Blue se pro něj vrací. No a kde tam je schovaný Russell? Russell tady z brokovnicí na shortu jenom čeká, až přijde Blue s bombou o něco blíže. Ale tu bohužel nemá šancu, povedzme, vystihnout žádnou situaci, nějakou rozumnou s brokovnicou. No všade, kde bude útočit, bude na dálku nějaká M4 alebo Kalach, takže to bude pro něj velmi těžké a právě se stretol s Frozenom, tak to naozaj nechceš, pozri se, v jaké situaci se bohužel Russell nacházal. Navíc je tam ještě Zetko, takže Blue teďka bude soustředěný bude na Frozena, jisté. Ale Frozen si tady nenechá nic líbit a máme tady 13. bod na straně Extatusu. Toto pre Majestic Lions nevyzerá vôbec dobre, Forcebyom neúspešný, takže musí ísť dvojka a myslím, že dopredu si dáme aj vedieť, že ďalšie kolo, pokiaľ toho, čo bude mať Majestic Lions nákup, by sme si dali v momente, v sekunde, pokiaľ prehrajú, aby sme počuli taktiku, ktorú Majestic Lions zvolí, takže za takú maličkú chvíľočku si pustíme Majestic Lions Team Speak, no. Vzhledem k tomu, jak sú Extatus rozdietí, jak lokomotiva, tak si myslím, že tá chvíľička bude hodne malá chvíľička, kdy uslyšíme Majestic Lions Team Speak. Přece jenom je to, vyzerá to rychlý útok. Čisté eko a je to rychlý útok z týmu, od týmu Majestic Lions. Frozenovi tady došly náboje, ale to k čemu? To bude clean and easy a můžeme si bez debaty čemu pustit jsou Majestic mu náboje, Lions. Když má ještě pistolku? A my budeme poslouchat Majestic Lions. No, si ho čakaj, my jdeme si držet, on to jít krátku hněď. Okay. Když dobějte tu krátku, tam možno svolím ten plan. Já jsem ho hodně. Ale čakaj, my to budu píšovat píčeně. Ty vám bylo nám, nepustil nám ho dozad do dveře. Skákala, hej? Skáče tam ještě. Budem se tam ani dívat. Dobře. Vidím? Zdrám hore, nevidím. Kaž dole, ty dveři. Zdrám hore. Monster je. Jdem se toho smoku, jdem se toho smoku. Dobře. Ty se tam díváš, Pasel, či už jsi skvělý? Já pozerám, tu dám, kanál. Na výběh. Aha. Sorry. Okay. No. Flashem, plen. Nedělej, ne, na toxic pojedu, na toxic. Já beru dva, že nemusí to. OK. Je tam ještě. Na tom šorče na blízku. Zelený, pojď ku mně. Počkej. Smokujem hore. Často se to ťahá. Nemáš smoke? Nemám, moc léčba. Vidíte? No je to bepo, ale hej, na pojďte. Pojď. No, tu to mám. Slyším. Pojď hore. Toxic. Toxic. Minus toxic? Nevím. Aha. V středě plant. Mrtvý nejde. Hej, mrtvý. To je plant. Ještě voda další. Nepríjemná situácia, východ cez smoke.
Hele, já nevím, jestli jsi všiml, ale ještě předtím, než se vypnul ten speak, tak hráči Majestic Guns neřekli ani slovo potom po té prohře. Bylo to samotný hráč, takže Zetko v tomto případě jako většinou to tak bývá, nechají mu klud, takže tam bylo ticho. Potom, ale jasné, potom tam nebylo bohužel asi ani čo povedať. Je tam matchpoint pro tým Extatus a myslím, že to strach, ticho svědčí. Že už ani my nebudeme mít moc co povedať. Moč čo povedať, naozaj v tomto prípade nemáme ani minu, ale pozrite sa na Devila, ktorý ešte vo fleši pošle pozdrav Virgilovi, tam naozaj nie je o čom. Extatus získáva i hned na začátek, 20 vteřin po začátku kola početní výhodu a Majestic Lions se rozhodl jít rychle na ten náčkový site, ale tam umírají díky Devilovi a Devil pokračuje dál, triple kill v tomhle kole a zůstává poslední Russell a Extatus se stávají vítězi tohoto turnaje. 16-6 a Extatus, ktorý jednoznačnými výsledkami jak na keši, tak na overpassy drtia a válcujú Majestic Lions. Čo na to povedať, grand finále, ktoré bohužiaľ bolo trošku jednostranné a v tomto momente teda vidíme radosť na strane tohto týmu, na opačnej to ticho. Tak, to je naozaj v tomto momente. Majestic Lions nevypadají zase až tak sklamaně. Ale Extatus jednoznačně převálcovali a já si teď, absolutně, bohužel. Já si teď dávám takové laserové měřítko na tým Extatus a jsem zvědavý, jak se jim bude dařit v dalších turnajích, protože tady byli pěkný nábeh, ano, tady byli ano. Absolutně nekompromisní na tomhle turnaji, tady je nikdo nedokázal zastavit. Nedokázali nikdo zastavit, sice 4+1 Esuba robila obrovské problémy, 16-14, 16-14, svědčí o tom, že tam chybalo maličký kúštík. Ano, to se otázku, neptá, no. Já samozřejmě, na to se historie nepýta, otázku je, že či by Rado dopomohl k vítězstvu alebo prehlbil tu stratu. Ťažko takto teraz povedať, uvidíme určitě do budoucna, keď bude celá petica Esuby moc právě proti Extatus sa ukázať, protože myslím, že bez otázok můžeme očakávať, že Extatus teraz bude atakovat po dlhšej dobe znova priečku číslo 1. Takže naozaj jednoznačný výsledok, jednoznačný výkon tohto nášho týmu, ktorý ale musíme teda povedať práve tú vec a to je to, že Extatus je, presne ak Striker spomínal, tým, ktorý aktuálne asi ako jediný v tejto petici hrával trošku pred týmto turnajom, takže aj Striker správne hovoril, že dalo sa očakávať, že minimálne sa dostanú do grand finále, no a kto by povedal, že v tom grand finále ešte takto rozdrvia svojho supera. A je prakticky nebolo co řešiť, tedy nevím, kolik skončila první mapa, 16-5? 16-5, 16-6, ještě tak, když jsem klamal, když jsem to nějak nespozoroval. Skoro žádný vzdor ze strany Majestic Lions, udělali jsme opravdu jednostranné finále. Jednostranné finále, které jsme naozaj neočakávali, ještě to bože, jako to celé dopadlo. Finále, které by podal po poslednom turnaji, že by to teoreticky mohla být Esuba proti Gunrunners a naopak to bylo Extatus proti Majestic Lions a ještě k tomu Extatus, který neskutočným způsobem prevalcovali.